Dámy a pánové, tak je 4 a 5 minut a já pomalu začnu, když tady zatím nemáme všechny panelisty a doufáme, že si chybějící se mezi tím dostaví. A takže já bych vás tady si dovolil uvítat na první podzimní besedě Společnosti pro trvalý udržitelný život, jejíž jsem já předsedou, mé jméno je Dlouhý, a rád bych vám jednak představil maličko tu společnost, protože tady máme teď tentokrát dost lidí, kteří sem třeba normálně nechodí. Společnost pro trvalý udržitelný život, kluzíka dál STUŽ zkratkou, byla založena bývalým federálním ministrem životního prostředí Josefem Vavrouškem v roce 1992 a snaha je jaksi rozvíjet myšlenkové proudy trvalého udržitelného rozvoje, trvalého udržitelného života, a to nejenom na té environmentální platformě, ale i na ostatních. Tak to je jenom úplně krátce na představení naší společnosti. A rád bych vás teďka pozval na akce další. Tak jak naše společnost pořádá vždy první úterý měsíci, teda kromě prázdnin, besedu, tak po těch 20 letech, letos v červnu, prvně došlo k tomu, že ta beseda se neuskutečnila, mohla teda za to vyšší moc, což možná ještě jste viděli zde v přízemí, kdy tady plynule protékala Vltava tady tím přízemím. Jak je vidět, tak technika zůže hodně, takže už to tady skoro všechno funguje, včetně výtahů. A proto tato beseda, která se měla týkat udržitelné turistiky, bude mimořádně ne první úterý v měsíci, ale v náhradním termínu třetí úterý v měsíci 17. září tady v sále 319. Takže pokud máte zájem o udržitelnou turistiku, co to je, jak se měří a podobně, tak za 14 dní. Za další 14 dní, 1. října, by měla být další beseda a tam poněkud nám zatím plán narušili jaksi naši poslanci, kteří se rozpustili a vyhlásili předčasné volby, nebo to, když to řeknu ve zkratce. Takže právě teďka probíhá závěrečná diskuze, jestli ta beseda se bude týkat předvolebního, a s velkou pravděpodobností vlastně to bude předvolební beseda. Upřesníme na našich webových stránkách www.stuž.cz. Takže v každém případě přijďte, bude zajímavé, ale dozvíte se včas, co to bude. Teď ještě jedna akce, která vlastně se týká právě našeho již bohužel nežijícího předsedy, a to je memoriál Josefa Vavrouška, který se bude konat 20. až 22. září. A já bych prosil našeho místopředsedu Pavla Šremra, aby k tomu řekl víc. Dobré odpoledne. Takže tento memoriál se odehrává každoročně v Roháčích, kde se ta tragická událost kdysi stala. Organizují to naši slovenští kolegové, kde taky existuje slovenská STUŽ. Tentokrát je to teda 20. až 22.9. Probíhá to tak, že nejprve se ten první den je vlastně takový, že se scházíme, pak večer se začíná diskutovat, výměna zkušeností jak z České republiky, tak ze Slovenska. Potom druhý den, v tu sobotu, se jde na to místo do té doliny Parikvos a zpátky, někdy, když je dobré počasí, tak jdeme třeba i na Baníkov a podobně. Zase je možné diskutovat se slovenskými kolegy mezi sebou vzájemně a podobně. Večer pak následují další diskuze a poslední den potom je už odjezdový nebo individuálně možný si stanovit nějakou kůru nebo případně se podívat, co tam slovenští kolegové mají, třeba ty mlýn v Kvačanské dolině, co mají na starosti a podobně. Ten jste viděli v tom nekajím zmírajícího času v tom filmu. Takže jste srdečně zváni, nejlepší, pokud byste někdo do týdne, bychom potřebovali jako vědět kvůli rezervaci ubytování, kde je to v Bobrovci,
v penzionu, tak kvůli potřebujeme vědět prostě počet účastníků. Můžete se hlásit mně, buď na sremer@seznam.cz a nebo si najděte naše internetové stránky a tam budete mít blíže i té slovenské kolegyni, která to organizuje. Takže ještě jednou jste srdečně zváni. Rozpuštěním sněmovny spadla pod stůl ta senátní nová základka Zvědského půdního fondu, která výrazně omezovala poplatnění odnímání zvědských půd, to je dobře. Ale mám taky hlášky, že po volbách, či spíš po novém roce, to může někdo vytáhnout znova. Takže je třeba zachovat dělost a ono bohužel tak nikdy nespí. Tak, obávám se, že tady teďka nikdo vůbec není schopen říct, ale ani jak si ty daleko větší odborníci, co bude po volbách, protože myslím si, že to bude velmi zajímavé a já bych teda volby v tomto momentě nechal být a řekl bych tady takový úplně drobný úvod. Jaderná energetika, Temelín. Je to téma, které naši společnost jako teda stuž vlastně od začátku rozděluje. Rozhodně tady v té společnosti není na to jednotný názor. Dokonce si vzpomínám na nějaký rok 1993, kdy jsme takhle seděli v takovéto předsednictvo tamhle v jedné hospodě a měli jsme pana předsedu Bavrouška a pana místopředsedu Dejma a ty se takhle už jako drželi takhle kvůli jaderné energetice jako vysloveně fyzicky, jako přes ten stůl, pak se jako uklidnili teda. Takže jako to téma opravdu není jednoduché. Měli jsme tady již několik besed na to, já si vzpomínám asi na 3 a neočekávám ani, že by dnešní beseda nějak tady nás ujednotnila v nějakém názoru. A ani třeba můj osobní názor není zdaleka jednoznačný. Třeba jako technik já nemám velké obavy z bezpečnosti jaderné elektrárny u nás, ale mám jisté pocity, že prostě třeba cesta, kterým se vydává Německo, kdy prostě vlastně podporuje daleko menší výroby, daleko menších zdrojů elektřiny, je možná ta správná. Ale já do toho nebudu víc mluvit, protože právě to takhle kontroverzní téma, tak jsme zvolili i tu cestu, že jsme moderátora dnešní besedy jaksi pozvali také externího, protože asi my úplně nejsme profesionálové ve vedení takových besed, takže já bych teďka předal slovo paní Veronice Ryšávkové, aby dál tuto besedu moderovala. Dobrý den, vážené dámy a pánové, milí hosté. Dovolte, abych vás i já přivítala na dnešním semináři týkající se, kde budeme mluvit o výstavbě nových energetických bloků v jaderné elektrárně Temelín. Dovolte, abych vás tu přivítala s potěšením, že jste se i na začátku školního roku sešli v tak hojném počtu a abych vám představila hosty, které budou na toto jistě kontroverzní téma dnes diskutovat. Tohle pravici, která značí stoupence výstavby, bych ráda přivítala nejprve ženu, předsedkyni Státního úřadu pro jadernou bezpečnost paní Danu Drábovou. Dále pana ministra životního prostředí toho času v demisi, Tomáše Jana Podivínského. A ředitel sekce energetiky Ministerstva průmyslu a obchodu pana Pavla Gebauera. Moje levá strana trojice na ní značí potom opačný názorový tábor, to znamená tábor odpůrců výstavby. Opět začnu ženou. Vítám zde předsedkyni Sdružení jihočeské matky paní Moniku Hübingerovou. Nejdále ode mě je předseda jihočeské pobočky Stuže a advokát pan Miloš Tuháček. A v neposlední řadě také energetický poradce ze Sdružení pro záchranu prostředí KALO, pan Edvard Sekvenc. Než předám všem těmto zácným hostům slovo, chtěla bych vás velmi krátce seznámit s tím, jak dnešní debata bude probíhat.
je tematicky rozdělena do třech základních oblastí. Nejprve budeme diskutovat o právních aspektech výstavby, následovat budou ty ekonomické a nakonec se pobavíme o dopadech na životní prostředí. Na začátku každého tohoto bloku vystoupí jeden host z každého názorového tábora a na základě toho potom bude pokračovat diskuze jak mezi lidmi zde na jevišti, tak ale hlavně i mezi vámi. Pokud už teď víte, že váš námět, otázka nebo nějaký podnět nespadá do žádné z těchto tří oblastí, tak nezoufejte. Na závěru celé diskuze jistě bude příležitost probrat i další aspekty, které se tohoto tématu týkají. Já už nebudu zdržovat a ráda předám slovo paní předsedkyni, aby začala tedy v tematickém bloku, který se týká právních aspektů výstavby. Dámy a pánové, dobré odpoledne. Je mi potěšením zúčastnit se na takovéto besedy, není to ani první, doufám, že ani poslední, které se zúčastním, ale hned na začátku, než se pustím do toho 8-minutového expoze, tak bych tady ráda udělala jednu poznámku jenom pro přesnost. To, že si organizátoři vykládají přítomnost státních úředníků, konec konců i ministr může být státní úředník, ale zejména je státním úředníkem předseda úřadu pro jadernou bezpečnost, jako přítomnost podporovatelů či příznivců jaderné energetiky, je mylná interpretace. Chtělo by to podívat se dobře do toho, co tyto instituce mají napsáno v kompetenčních pravidlech, právech a povinnostech, které zastávají. Jediný, koho můžeme z profese považovat za podporovatele, je zástupce ministerstva průmyslu a obchodu. Tolik tedy pro upřesnění. Nyní mi dovolte, abych se ve vyhrazeném čase věnovala tématu, které je nelehké. Přislíbila jsem, že se pokusím dostat tomu, že moje vystoupení bude směřovat k právním aspektům a na začátek udělám dvě poznámky. Poznámka první, atomové právo, to znamená legislativa, právní rámec, který upravuje mírové využívání jaderné energetiky a zdrojů ionizujícího záření, protože jaderná energetika zdaleka není jedinou oblastí, kde se využívají jaderné technologie a jaderná energie. Vždy je a musí být součástí celého systému práva, celého právního rámce té dané společnosti v tom daném státě. Má své specifické rysy, protože reguluje velmi specifickou oblast, ale nemůže se tomu právnímu rámci vymknout zcela. Druhá poznámka, kterou chci udělat, je to, že atomové nebo jaderné právo má velké mezinárodní souvislosti. Není jediné, řada oblastí, kde se reguluje riziko, takovéto mezinárodní souvislosti musí mít. Ale chci říci, že české jaderné právo z těchto mezinárodních vazeb musí vycházet a také to důsledně dělá. Konec konců existuje i právní rámec Evropského společenství, nejenom v ochraně před ionizujícím zářením, ale v posledních letech od roku 2009, i v oblasti regulace jaderné bezpečnosti. V České republice se bezpečné využívání jaderné energie ionizujícího záření opírá o tři pilíře základní, které musí být vyváženy. První je dobře definovaný legislativní rámec společně s nezávislým státním dozorem, který pravidla stanovuje a nebo navrhuje a zákonodárci je stanovují a dohlíží na jejich plnění. Dále neméně důležitým pilířem je rozvinutá infrastruktura od školství přes výzkum a vývoj, průmysl až po kompetentní provozovatele nebo držitele povolení, chceme-li. A jako třetí, protože ta jaderná komunita není příliš velká,
je velká úměrně tomu, jak velkým státem je Česká republika. Spoléháme se na nezávislá hodnocení klíčových složek infrastruktury a toho, co tyto složky dělají. Tato hodnocení jsou prováděna třetí stranou, zejména mezinárodními institucemi. Dozor, který provádí Státní úřad pro jadernou bezpečnost, a teď se soustředím specificky na jaderné elektrárny, protože to je tématem dnešní besedy, je mnohostupňový a zahrnuje celý životní cyklus té jaderné elektrárny. Od projektování přes umístění do vybrané lokality a hodnocení té lokality jako vhodné či nevhodné pro umístění jaderné elektrárny, výroba komponent, výstavba, spouštění, provoz a nakonec vyhazování z provozu. Ty etapy životního cyklu, které jsou barevné a nejsou v závorce, tam je třeba povolení Státního úřadu pro jadernou bezpečnost. Právní rámec, kterým se velká infrastruktura obecně v Evropě řídí a kterým se řídí výstavba jakékoliv velké infrastruktury v České republice, tedy i jaderných elektráren, je nesmírně složitý a komplikovaný. Zcela jistě jsem na některý ze zákonů, na které musíme brát zřetele, dohlížet na to, že povinnosti v nich obsažené jsou řádně naplněny, ale jenom příkladmo tady ukazuji, co všechno je třeba brát v úvahu, jaké zákony je třeba naplnit při povolovacích procesech týkajících se jaderné elektrárny. Těmi základními jsou zákon stavební, zákon atomový, ale vidíme tam výčet dalších. Specificky bych se dotkla toho, že Česká republika v plném rozsahu aplikuje i mezinárodní úmluvy týkající se tohoto tématu, zejména úmluva ESPO a úmluva Rusko. Licenční proces, který se týká těch životních etap jaderné elektrárny, kde je třeba povolení Státního úřadu pro jadernou bezpečnost, je hodně složitý, ale on je hodně složitý celý ten licenční proces, kde tím rozhodujícím úřadem, který dává finální licenci jaderné elektrárně, je příslušný stavební úřad podle stavebního zákona. Specifickou částí, budeme tady o ní jistě mluvit, je přítomen pan ministr, je hodnocení vlivu na životní prostředí. A tenhle obrázek, omlouvám se za tu angličtinu, nestihla jsem to předělat do češtiny, bohužel, dává nebo má snahu dát informaci o tom, jak probíhá licenční proces. Můžeme si říci na příkladu právě probíhajícího, ale jen před Státním úřadem pro jadernou bezpečnost zatím řízení o povolení k umístění jaderné elektrárny. Vydáme-li povolení k umístění bloků temelín 3-4, zdaleka to nebude všechno, bude to jenom zlomek toho, co žadatel o povolení musí naplnit, aby mohl předstoupit před příslušný stavební úřad. Platí tedy obecně, že povolení Státního úřadu pro jadernou bezpečnost je v určitých etapách života jaderné elektrárny podmínkou nutnou, ale zdaleka není podmínkou postačující pro to, aby elektrárna dostala finální licenci. Zde jenom shrnutí toho, jakým způsobem se tvoří legislativní pyramida, co se týká základních požadavků na bezpečnost a jakým způsobem se to potom také musí odrážet v chování toho žadatele a v tom, co musí zohlednit v bezpečnostních zprávách. Vidíte, že je tady celá řada úrovní a také celá řada vstupů z hlediska požadavků a kritérií jaderné bezpečnosti, které musí být naplněny, zcela nezbytně česká legislativa. Ale skoro stejně nezbytně také musí žadatel o povolení zohlednit úroveň dosaženou v mezinárodních standardech, zejména mezinárodní atomové energie,
doporučení Západoevropské asociace jaderných dozorů a podobně. Tyto další úrovně už asi z hlediska našeho povídání nejsou tak důležité, přesto pokud budete mít zájem, tak samozřejmě ta prezentace bude k dispozici. Poslední věc, kterou bych vám tady chtěla ukázat, je do jakých fází na konkrétního harmonogramu, tak jak zatím je veřejně dostupný, můžete si ho takhle poskládat z otevřených zdrojů, jak ty jednotlivé fáze mohou vypadat časově pro konkrétní příklad projektu Temelín 3.4. Oh, pardon. Víme momentálně dvě věci z těchto licenčních a povolovacích procesů. V lednu 2013 bylo vydáno kladné stanovisko Ministerstva životního prostředí k hodnocení vlivu projektu na životní prostředí. Pravděpodobně, tak jak to dneska vypadá, ale to už je opravdu jenom odhad. Někdy v prvním pololetí roku 2014 bude úřad mít dostatek podkladů pro to, aby vydal povolení k umístění. Vidíte tady, že územní rozhodnutí, to znamená ta finální licence pro umístění stavby vydávaná příslušným stavebním úřadem, se neočekává před koncem roku 2015. A můžete si dohledat v otevřených zdrojích, že tento předpokládaný termín toho, řekla bych, neaktualizovaného harmonogramu se sune hodně někam k roku 2017, možná ještě dále. To už je věc, která ale státní úřad krajinnou bezpečnost nepříliš zajímá. Před vydáním územního rozhodnutí ovšem nemůže investor pomýšlet na to, že požádá úřad o vydání povolení k stavbě, takže i tyto všechny další milníky, řekněme, se sunou někam k roku 2018-2019. Uvidíme, jak se bude vyvíjet situace, protože ona je také odvislá od toho, jak budou probíhat kroky na straně investora, jakým způsobem bude či nebude ukončeno výběrové řízení a kdy se investor rozhodne podepsat kontrakt a zahájit realizaci. Tolik tedy na úvod. Doufám, že jsem se aspoň stihla dotknout tématu, to znamená právních aspektů. Děkuji vám za pozornost. Tak já děkuji paní předsedkyni za první slovo, které se ujala, a prosím pana doktora Tuhačka, aby nás. Vážené dámy, vážení pánové, děkuji také paní doktorce Drábové, že mě ulehčila. Mohu se věnovat už těm aspektům, které měly být i tak těžištěm, a to je možnostem veřejnosti, to je občanů, občanských sdružení, obcí, mluvit do toho procesu, zda a kde a v jaké podobě bude nový jaderný zdroj vybudován. Především tady paní doktorka ukázala, řekněme, z hlediska státu, z hlediska legislativy, jak stojí a leží, říkají právníci, de lege lata, ten proces v těch jednotlivých fázích, tomu není příliš co dodat. Jasné, že těch řízení je tedy celá řada. Na druhé straně si musíme říci, my z hlediska ekologických neziskovek, které jsou aktivní v různých typech správních řízení, v jakých těch řízení do toho můžeme promlouvat. A tady už trochu je zakopán pes, protože nikoliv do všech těch řízení, které tady byly ukázány, nejen ekologické neziskovky, ale obce, kraje, případně občané mohou mluvit. V zásadě ten proces, do kterého můžou mluvit jak občané, tak ty neziskovky, už proběhl. To je ta EIA. To tady nemusíme asi složitě vyprávět, co to EIA, jak probíhá, protože předpokládám, že buď všichni nebo naprostá většina účastníků té debaty ten proces znají. EIA tady proběhla, byla i soudně napadená. Ovšem tam ten, kdo sleduje různé kauzy, které se táhnou léta, tak ví, že standardní postoj soudu je takový, že EIA jako taková není sama o sobě soudně přezkoumatelná. Musí se čekat až na územní rozhodnutí, stavební rozhodnutí a tak dále, na nějaký proces, který navazuje na tu EIA. Obdobně v
řekněme třeba u hornické činnosti se musí čekat na rozhodnutí o povolení hornické činnosti a tak dále. Čili EIA nám proběhla a teď si řekněme, jaké máme další možnosti do toho říci něco z hlediska ekologického, zdravotního a dalších. Tak máme jistě možnost se zúčastnit územního řízení, které se stále ještě neobejde bez zákonné možnosti účasti ekologických organizací, byť už byly, jak známo, pokusy i tam tuto účast znemožnit. Nicméně v územním řízení, v momentě, kdy založí si tři občané svoji ekologickou neziskovku, jejímž hlavním účelem je ochrana přírody a krajiny, tak do toho mluvit mohou. Předpokládám, že několik neziskových organizací, které tady i máme, do toho i mluvit bude. Problematičtější už je to řízení stavební, které v té další fázi, po té, co už se mezi tím vyjádří jednou SUEB, do toho řízení stavebního se dlouho zdálo, že je to jasné, že ekologické neziskovky mohou, pak se chvilku zdálo, že nemohou, pak byl rozsudek budějovické kauze Modrý most, který zase ukázal, že mohou. Nicméně zrovna v jedné temelínské věci se jeden senát Nejvyššího správního soudu odchýlil a říkal zase, že nemohou do těch stavebních řízení. V tuhle chvíli to řeší tzv. Rozšířený senát Nejvyššího správního soudu. A mezi tím je tam ještě nová právní úprava od 1. ledna vlastně tohoto roku, která ještě není projudikována, ještě soudy se k ním přesně nevyjádřily. V zásadě já bych prosazoval názor, že i v tom stavebním řízení ta zúčastněná veřejnost co si ovlivnit může. Samozřejmě pak jsou ty řízení vodoprávní, zásahu do krajinného rázu a podobná, ty ovšem nejsou těžištěm toho rozhodovacího procesu. Tam snad také tedy ty neziskovky se dostanou. Co je ovšem problematické, a to je bohužel to hlavní, to jsou ta řízení vedená SUEB. Tady si řekněme, že to je vlastně jeden z mála typů správního řízení, kde jeho účastníkem je pouze žadatel, ten budoucí provozovatel toho jaderného zdroje, v tomto případě patrně ČES, a nikdo jiný se do toho řízení nedostane. Takže i různé soudní pokusy prolomit se do toho účastenství pomocí paragrafu 70 zákona o ochraně přírody a krajiny prostě nevyšly, protože ten zákon říká, jediným účastníkem je žadatel. Tady aspoň pokud je mi známo z veřejných zdrojů, které byly používány i v legislativním procesu, kdy senátorka Saitlová spolu v roce 2005 předkládala legislativní návrhy, a jak je známo i ze studií, které má třeba na svém webu i Kala a podobně, tak v jiných zemích je možnost těch ekologických, ne třeba nutně ekologických neziskovek, ale třetích subjektů, typicky obcí, krajů a tak dále, do těch řízení tady promlouvat. To tedy ovšem v tuto chvíli nejde, už se k tomu vyjádřil Nejvyšší správní soud, Ústavní soud, konec konců i Štrasburský a tak dále, prostě ta možnost tady v tuhle chvíli není. Proto vlastně na půdě stůže, která se snaží prosazovat takový ten dlouhodobý přístup k problémům, bych trošku zaapeloval na přítomné neziskovky nebo i třeba akademické pracovníky a podobně, případně i politiky. Řekněme si, že teď je asi nějaká možnost ještě co si zkusit udělat s tou otázkou účastenství v řízeních podle atomového zákona. V tuhle chvíli je tam jediný účastník, ten žadatel, rozhoduje SUEB. Snažme se tedy, aby ta úprava se přiblížila úpravám, řekněme, skandinávským a dalším, kde i třeba obce, kraje mohou do těchto procesů mluvit. Teď nemluvím jenom o povolování třetího, čtvrtého bloku Temelína, ale obecně o řízeních podle atomového zákona. Vlastně nemůžeme izolovat ten pohled na ten Temelín pouze na tu výrobu elektřiny, ale musíme se samozřejmě bavit i o tom, co z něj zbyde z toho procesu, tedy o tom odpadu jaderném, a tady je to vlastně stejné. Jo? Zase je to řízení podle atomového zákona, kde se zase nikdo jiný než ten žadatel do něj nedostane. Čili pojďme teďka zkusit třeba i z mého pohledu využít přítomnosti pana ministra a podobně a možná i nějakých médií a ptát se na to, zda si teda dokáží politici představit, že by ten proces byl prostě otevřen. Protože v okamžiku, kdy
kdy tedy je všechno v pořádku, tak není důvod z hlediska státu ten proces neotevřít. Samozřejmě dneska v dnešní jako technické době není jistě problém některé ty informace, které jsou opravdu tajné, jak si technicky vymezit z toho spisu, tak aby třeba nemohli ohrožovat veřejnou bezpečnost, v tom určitě tedy problém není. No a snad poslední poznámka, úvodem nechci to nějak zdržovat, protože všichni se těšíme určitě na spory o ekonomické výhodnosti Temelína a podobně, tak jenom poslední poznámka je, že předpokladem vlastně té participace, která v tuto chvíli probíhá, tedy řekněme v těch řízeních podle stavebního zákona, ne v těch řízeních podle atomového zákona, je taky přístup k informacím. A tady zase musím říct, že se v minulosti vyskytovaly určité problematické přístupy ze strany orgánů státní správy, ale bohužel není to jenom věc minulosti, nemá se asi cenu bavit o řízení roku 2005, kdy řekněme ještě nebyla obsazená ani judikatura v právu na informace a podobně, ale je to i tedy věc aktuální, kdy v tuto chvíli třeba ČES, byť je povinným subjektem podle zákona o svobodném přístupu k informacím, tak odmítá ty informace poskytovat. Vlastně i prostřednictvím naší kanceláře se různé neziskovky soudí o ty informace a ten ČES opravdu neoplývá nějakou snahou zveřejnit ty informace a jak si říct si, tady všechno máte, co potřebujete vědět a sami si udělejte názor. Spíše to pořád vypadá, jako kdyby byl důvod, co si zatajovat, což opravdu vrhá pak na ten problém jaderné energetiky možná horší světlo, než by musel mít, protože jak znovu tady říkám, pokud je všechno v pořádku, tak není důvod to nezveřejnit a neumožnit tak jako v jiných řízení, by třeba povolování nějaké chemičky, IPPC, proces integrovaného povolování. I tam můžou ty neziskovky, čili proč nemůžou jít tam kde je něco s jádrem a můžou tam, kde jsou nějaké taky reakce, které hrozí nějakou havárii. Čili tolik asi úvodní vstup a těším se na dotazy. Děkuji. Já taky děkuji panu doktoru Koláčkovi. A nyní bude prostor nejenom tady pro mé kolegy po pravici a levici, ale také pro vás. Chtěl bych vás poprosit, pokud máte nějaký dotaz, nebo třeba nějakou myšlenku, nějaký podnět, abyste se představili, a pokud to nejste pouze sami za sebe, ale například za nějakou instituci a organizaci, tak abyste se o to s námi také podělili. Pokud bude váš dotaz směřovat přímo k určité osobě, pak prosím, abyste nám řekli toto. Zároveň se tady obracím na pravou stranu, zda někdo si bude chtít zareagovat na otázku účastenství nebo informovanosti. Zatím ne, tak já. Já budu mluvit na hlas, to je ideální. Tak já jsem, musím se stoupnout. Jmenuji Richard Herman, jsem z organizace Zelená budoucnost pro Prahu. Mám dotaz tady na pana ministra, ještě snad nebo už nevím. Není slyšet ani toho. Dejte mi mikrofon, prosím vás, já nechci tady křičet. Co jeden mluvím. Takže ještě jednou, jmenuji se Richard Herman, jsem z organizace Zelená budoucnost pro Prahu. Mám dotaz tady na pana ministra, v tuhle chvíli už končícího ve vládě. No, já jsem nasluží, tak... Prosím. Tak, jo, tak, to není nás. Když se podíváme tam na tu časovou osu, rok 2025, já jsem dlouho žil v Německu, sledoval jsem v podstatě už v roce 2001 snahy o výstup vlastně z jádra, jak to Němci říkají, v tuhle chvíli se to znova podařilo. V tomhle období už, řekněme, Němci budou odpojovat první jaderní elektrárny. Naše představa, prosím, poslední dokonce. Naše představa je, že v tomhle období bychom mohli mít třeba 40-50% energie, elektrické energie z jádra. Když se nad tím vy zamyslíte, myslíte si, že ten vývoj v porovnání s Německem v České republice je v pořádku, že oni skutečně se snaží o inteligentní třeba sítě přenosové a tak dále, aby využívali všechno tu energii, kterou mají třeba z větru, kterou mají z fotovoltaiky. My děláme úplně opak. My v podstatě tady konzervujeme něco, co bylo, řekněme, moderní v 50. až 70. letech. Takže můj dotaz na vás za těch, řekněme, nějakých 10-15 let, když porovnáte Německo, postupem času Švýcarsko, Dánsko, Rakousko a potom Českou republiku, jak se vám to zamlouvá, ten obrázek?
Děkuji, já možná zůstanu sedět, ať tady nevyčuhuji v řadě přes příliš. Já jsem v Německu žil taky několik let, pracoval jsem tam, pracoval jsem pro Český stát jako generální konzul v Drážďanech, byl jsem zodpovědný za střední Německo a odpověděl bych vám možná velmi jednoduše. Čtete německy? Samozřejmě. Já bych vám dal, když mi dáte e-mailovou adresu, tak vám pošlu prezentaci Arnolda Fáce, což je ikona východoněmecké revoluce a poslanec za CDU německého Bundestagu snad od toho 90. roku trvalé, myslím, že Arnold je v Bundestagu. A v té prezentaci, kromě porovnání různých nákladů a výhodnosti, nevýhodnosti ekonomické, environmentální různých zdrojů elektrické energie v Německu, je zajímavý slide, který ukazuje, že deficitní kapacitu z uzavřených jaderných elektráren nahradilo Německo kapacitou ze starých hnědouhelných elektráren v NDR, kde o textilních filtrech absolutně nikdy neslyšeli a všechny ty splodiny z toho spalování jdou do ovzduší. Není to vůbec nic ideologického, sám Arnold říká, že to není oficiální pozice CDU, ale on jako poslanec samozřejmě má právo toto veřejně prezentovat a je to doloženo na datech. A možná bych vám k tomu dal zajímavou odpověď, kterou dostala německá spolková kancléřka Angela Merkelová, když u ní byl na návštěvě Bill Gates. A ten jí řekl, že bavili se o blahobytu a míře blahobytu v Německu. A on jí řekl, že jediným prokazatelným signálem německého blahobytu je pro něj výstup Německa z jaderné energetiky. Že to je pro něj důkaz velkého německého blahobytu. A já, když jsem s panem německým velvyslancem diskutoval, a teď už nevím, jestli jsem byl dole ve čtvrtém patře jako náměstek, nebo to už nahoře v pátém patře jako ministr, to je úplně jedno, ale tak jsem si dělal trošku legraci a když jsme bavili se na téma jaderné energetiky, tak jsem říkal, jestli se jen Ausstieg. A on se tak jako zamyslel a říká, no jo, vidíte, to mě tak nenapadlo a v podstatě máte pravdu. Takže ono to není nic tak jednoznačného a pokud si představíte situaci, která reálně nastala, kdy 3 dny v roce o vánočních svátcích, kdy opravdu hodně foukalo a větrné elektrárny dávaly velmi velký výkon a v Německu byly zavřeny všechny obchody a úřady a nikde se neklimatizovalo, nesvítilo a hrozilo zhroucení sítě a německý operátor nabízel za odběr megawaty 250 euro. Když si odeberete energii, tak za 1 megawatu nabízel 250 euro k tomu. To je prostě pro mě, odpusťte, perverzní představa, že tudy by se měla ubírat budoucnost energetiky. A já jsem potom v Německu, zvláště potom v středním Německu a samozřejmě spolkových zemích, které patřily na konzulárního obvodu, cestoval fakt denně. A pro mě má příroda mimo jiného taky velmi, velmi silnou stabilizační komponentu. Když jsem unavený, tak prostě jdu do lesa, vezmu psa, nebo jdeme s rodinou ven a do přírody a nechci na nic myslet a telefony opravdu nechám doma a je mi to úplně jedno, ať volá kdo chce. A nikdy to opravdu potřebuji takhle vypnout. A já pocházím, část mé rodiny pochází z Vídně, z Rakouska, máme tam spoustu příbuzných a ono to není nic příjemného, když máte za domem větrné elektrárny, které vám přes den se točí, svíští a blikají. Jedna z těch rodin právě nedaleko za tím domem takový větrník má a moc nadšení z toho teda opravdu nejsou, přitom to nejsou žádní odpůrci ekologie nebo environmentálního získávání elektrické energie. A pokud jdete potom bývalým východním Německu, tedy v nových spolkových zemích, a vidíte ty řady těch větrných elektráren, pro mě je to zničení té stabilizační funkce krajiny, prostě stabilizační funkce přírody. Já jsem pro větrné elektrárny, ale tam, kde skutečně to nevadí té krajině a nevadí to ani člověku. Já si říkám, že vždycky, sice ta krajina je pro člověka, člověk tady není pro krajinu, ale ta symbioza by měla být oboustranná.
a určitá stabilizační sociální, psychologická funkce krajiny je třeba výstavbou těchto zdrojů elektrické energie významně narušená. A pokud se budu věnovat fotovoltaice, tak když jedu do Ostravy, často tam teď jezdím, poněvadž tam opravdu jsou velmi velké problémy, především s ovzduším, s kvalitou ovzduší, tak a vidím po pravé straně dálnice, si to přesně uvědomuji, je kukuřičné pole, kde roste vzrostlá kukuřice a tři čtvrtě toho pole je zahryznuté solární elektrárny. Prostě tam, kde se má pěstovat kukuřice, já nevím, cukrová řepa, brambory, tak pokud tam jsou solární panely, tak je to špatně. To je prostě pro mě ze zásady špatně. Takže ano, s rozumem, se selským rozumem, tak jako v Německu, tak u nás, tak v Dolním Rakousku, kdekoliv. Děkuji panu ministrovi. Vidím, že asi jeho slova tady vytrhnou s rukou nebo alespoň jiným při další diskutující určitě se na vás dostane, ale chtěla bych vás přeci jen poprosit, mluvili jsme teď o právních aspektech, abychom trošičku alespoň dodrželi tu strukturu. Pokud nemáte nikdo k té otázce právních věcí, pak bychom tedy přistoupili dál k ekonomické části a dál bychom postupovali. Vlastně tam už se dostaneme do této oblasti, ekonomická část ochrany životního prostředí, tam určitě budete mít příležitost se k tomu vrátit a vlastně zareagovat. Jenom bychom opravdu alespoň trošičku drželi tu strukturu. Tak pokud je to... Tak povídejte. Dobrý den ještě jednou. Po tom původním vstupu dostali slovo kolegové po mé pravici. Já jsem se nenápadně hlásila, mezi tím mě kolega předběhl, ale to vůbec nevadí. Já bych chtěla ještě kratěji zareagovat na ten úplný začátek, co tady zaznělo od paní předsedkyně Státního úřadu pro jadernou bezpečnost Dany Drábové. A sice to, že organizátoři pochybili, když osoby sedící napravo ode mě označili za příznivce jaderné energetiky. Já bych se chtěla organizátorů zastat, protože si myslím, že přesně tak to je. Chtěla bych z toho vynechat pana Gebauera, protože toho ještě neznám. Tak bych ho nechtěla křítit, tak na jeho soud si počkám, až co z něho vypadne. My se s paní předsedkyní Danou Drábovou známe už dlouhá léta a já musím říct, že já ji velice obdivuju za to, jak je schopná vystupovat v médiích. Kam se já hrabu a někdy bych to chtěla dopracovat taky tak daleko, abych byla taky tak dobrá a přesvědčivá. Ale neobdivuju paní předsedkyni Drábovou jako předsedkyni úřadu, kterému velí, kterému šéfuje. Já si myslím, že ten úřad prostě nezávislý není, že skutečně straní jaderné energetice. A jako pár příkladů, abych byla konkrétní, můžu uvést poslední záležitosti, které se týkaly havárie v jedné elektrárně Fukushima. Já stránky SVB často navštivuju a dočetla jsem se tam takové informace, například z poslední doby, že ten nešťastný únik 300 kubíků velice silně radioaktivní vody z těch tanků z Fukushimy není v podstatě zas tak moc závažný problém a že to je vlastně jenom problém toho areálu Fukušimské elektrárny. Ona je to částečně pravda, ale částečně pravda to není, protože na to nemusí být člověk nějaký vědec, aby mu došlo, že když tam proudí podzemní voda směrem do moře, takže asi časem taky nějaké ty částice z těch radioaktivních úniků doputují do moře, takže asi to úplně omezené na ten areál té Fukušimské jaderné elektrárny není, i když samozřejmě částečně to pravda je v této chvíli. Já bych právě od Státního úřadu pro jadernou bezpečnost čekala, že třeba tam zveřejní takové informace, jako třeba nedávno bylo v National Geographicu, že právě při těch posledních únicích tam došlo k úniku stroncia, které se má schopnost kumulovat třeba v kostech ryb nebo lidí, takže ryby z moře potom asi nevím, kdo z nás bude chtít brát jako prevenci třeba, kdyby došlo k nějaké další havárii na jaderné elektrárně. Takže já bych chtěla jenom se zastat organizátorů, že skutečně to rozložení těch sil asi takto vypadá, vidím pana Gebauera a pana ministra Podivínského, my jsme se ještě vlastně osobně nesešli, dneska je to poprvně, ale já jsem slyšela jeho první vyjádření, když byl na Temelíně a dneska vlastně to, co tady slyším, reagovat na to asi budeme až později, tak to mě přesvědčilo o tom, že on je skutečně fanda jaderné energetiky, nic proti tomu. Ale od ministra životního prostředí bych čekala třeba trošičku jiný přístup k obnovitelným zdrojům energie.
Já jsem tady většinou nová, takže mě asi moc nebudete znát, ale jsem teda na straně teda spíš po té vaší levici. A chtěla jsem říct jednu věc. Nikdy mě jaderná energetika moc nezajímala, až ve chvíli, kdy nám za barákem 200 metrů za barákem měli postavit jaderné úložiště. V tu chvíli jsem se začala o tuto problematiku velice intenzivně zabývat a zjistila jsem, jak vstřícní jsou v našem státě státní orgány, jak krásně nám to všechno vysvětlujou, takže si připadám jako naprostý blbec, když nám to říkají, protože co nám kolikrát řeknou, tak to je doopravdy do nebe volající prostě nesmysly. Takže si mám někdy představu, že si myslí, že obyčejní lidi v tomhletom státě jsou totální blupáci a že můžou nějakým kouskem rohlíku opít. To je jedna věc. A druhá věc je, tadyhle bych chtěla reagovat na pana ministra, protože nikdy od státu nebylo v této oblasti nic hezkého. Když koukla Černobyl, tak co nám stát říkal? Stát mlčel, mlžil, nikdy nám nic neřekl. Dokonce, když byl prvomájový průvod, tak nás všichni honem hnali sem, aby jsme se pěkně všichni ozářili. Když byla Fukushima, tak nám taky nic pořádně neřekli. Všichni státní úředníci jenom lžou a mlží. A nikdy nevíte, co se může stát. Doopravdy, nikdy člověk neví, co se může stát. Já bych prosila tady zdolně jenom krátce, já se tomu dostanu možná v těch ekonomických situacích i jenom pro to téma, ale pokud jste hovořila o úřednicích Sura, tak si dovolením vymezil proti tomu, že tyto úřednice lžou a že mlží. Já myslím, že podávají kvalitní informace, co se týká minimálně za účastí světku tedy. Přátelé, jenom opravdu ještě, jestli máte někdo tady, určitě vím, že je právní aspekt. Pokud opravdu je to otázka práva, pak dobře, tamhle. Prosím vás, vy jste dvakrát řekla, že nejdřív necháte promluvit ty předsedající a potom bude diskuze. A už jste to dvakrát porušila. Tak jak to chce? A teď zase vyzýváte k diskuzi. Ne, tak já jak jsem... to chcete? Já jsem vám říkala, že budou tři bloky. V prvním bloku, který se týká práva, vystoupí každý jeden z této strany a potom dostanou... potom budou na řadu diskutující, to znamená, tady diskutujeme o oblasti práva. Jakmile domluvíme o oblasti práva, budeme se věnovat ekonomii. Takže pokud máte oblast práva... Pane doktorovi. Jmenuji se Flajžan, jsem důchodce z dlouholetí. Pane doktore, vy jste se zmínil o tom, že u nás konzervujeme jaderné elektrárny ze 70. let. Možná, že máte pravdu, ale nikdy jsem ještě od levého křídla neslyšel, čím bychom chtěli u nás, nebo jak bychom chtěli u nás elektřinu vyrábět. Kdybyste mohli říct teda svou představu, protože vy jste to začal, jo? Jaké je roční využití fotovoltaických zdrojů možné u nás, jaké je dlouhodobé využití větrných elektráren u nás a co, kdo a jak bude zajišťovat elektřina v době, kdy tyto zdroje nefungují. Jen z principu bych chtěl říct, že fotovoltaické zdroje mají maximální roční využití, maximálně 50%. No opět požádám vás, jestli byste se mohli nejprve věnovat tématu právo. Já vím, že určitě není asi pro vás na první pohled tolik zajímavé. O to spíše bych se od něj co nejdříve odpoutala až k té ekonomické části, ale pane doktore, alespoň jednu větu, pak se k tomu samozřejmě můžeme na konci vrátit. Já si myslím, že je to nedorozumění. Já jsem mluvil o možnostech účastí v řízeních opravdu a o tom, co by se mělo změnit zákon. To asi spíš byl diskutující, možná o těch 70. letech jsem nemluvil. Nicméně tedy musím říct, že je opravdu přístup fotovoltaiku k právnímu řádu taky není některak vzorný, to si přiznejme. Zaznamenal jsem třeba i blízkosti mého rodného Tábora, bez jakéhokoliv upozornění vlastníkům byla jim vykácena zahrada, že položeny tam panely, tak aby právě ještě mohly být připojeny včas k té soustavě a dostávaly dotace, takže i tam by určitě
pokud tady bylo apelováno na to, že ne vždycky státní orgány dobře fungují, tam to bylo jistě co kritizovat, ale opravdu o těch 70. letech a o jiných druzích energie jsem nemluvil, já jsem mluvil o tom právním aspektu, jenom ještě poslední věta, jestli můžu k té Fukušimě a tak dále. Tady to má jeden zajímavý právní aspekt, že ručení provozovatele jaderného zařízení, odpovědnost provozovatele jaderného zařízení je ze zákona omezena. Vlastně každý z nás, když způsobí nějakou škodu, tak ručí neomezeně. Prostě teoreticky můžete způsobit škodu za 10 miliard a někdo po vás bude vymáhat 10 miliard, když budete provozovat nějakou třeba fabrikou toho jaderného zdroje, to tak není, tam je to omezeno a tady taky nevidím žádný důvod, aby zákon omezoval zrovna odpovědnost provozovatele jaderného zdroje. Jsou i případy právě v porovnání s tou Fukušimou, proto o tom mluvím, kdy tady už jenom ta likvidace a opatření, které souvisí s tím únikem vody, jsou odhadovány. Já nedokážu posoudit relevantnost těch zdrojů, to je možná na kolegu Sekvence, ale jsou odhadovány, že vyjdou vlastně navíc, než je to zákonné ručení českého provozovatele jaderného zdroje. Což je tak na pomezí teď toho práva, té ekonomiky, ale ten právní aspekt je v tom, že tady zase nevidím důvod, stejně jako nevidím důvod, aby zákon omezoval restriktivně účastenství v řízeních podle atomového zákona, tak nevidím důvod, aby atomový zákon omezoval ručení nebo odpovědnost, občanskoprávní odpovědnost provozovatele toho jaderného zdroje. Děkuji. Ano, Heverio Vás od Českého sdružení v havarijní zóně jaderné elektrárny Temelín. Co se týče právních kroků, bych stěžejní právní normou je atomový zákon, který vysloveně zakazuje využití nebo omezuje využití jaderné energie, pokud rizika nejsou vyvážená přínosy. Z toho hlediska bych se chtěla zeptat zejména paní předsedkyně Vrábové, jak nahlíží na povolení výstavby prvního a druhého bloku jaderné elektrárny Temelín. Svého času, když byla dostavba schválená, tak celé to zastřešilo vládní rozhodnutí, že ano, že dostavba je důležitá a že experti a různé expertní týmy potvrdili, že bez Temelína do 5 let v roce 2005 neměla Česká republika mít dost vlastních energetických zdrojů k výrobě elektřiny. Pokud vím, tak doteď ještě jediná kilowatt hodina z Temelína nebyla potřeba na tuzemském trhu. Proto se chci zeptat, jestli tato informace nějak ovlivní postoj Státního úřadu pro jadernou bezpečnost při dalších právních krocích. Ano. Včera odpoledne byla Česká republika čistý dovozce elektřiny. Ano, po 14 letech od tohoto rozhodnutí a zrovna jihočeské matky, když tehdejšího premiéra Zemana upozorňovali, že ty informace odborníků nemusí být tak správné a tak definitivní, tak nás posílal k plotně. Ano, takže to je všechno, děkuji. Já také děkuji za vzorný dotaz. O, prosím, paní předsedkyně. Tyto informace rozhodnutí Státního úřadu pro jadernou bezpečnost neovlivní, také retroaktivně by to bylo poměrně hodně zvláštní. A české právo není právem retroaktivním. Nicméně já musím tady upozornit na jednu věc. Stejně jako v jiných zemích ten princip zdůvodnění, to znamená přesně to, co tady bylo řečeno,
že přínosy převáží náklady a rizika, tedy že ta daná investice přinese více užitku než škody, když to zjednodušíme. Tento princip je dokládán společenským rozhodnutím, nikoli technickým rozhodnutím orgánu nebo úřadu regulujícím technickou stránku bezpečného využívání jaderných technologií. Tímto společenským rozhodnutím pro nás byla energetická politika a právě zmíněné usnesení vlády. Na tom není co měnit. Do budoucna budeme vycházet ze státní energetické koncepce jako ze zdroje toho zdůvodnění. Ale rozhoduje o tom vláda s krátkodobým mandátem o projektech. Je to hodně nepoměr. Já tady s dovolením tady předám slovo panu Zemencovi, který se od začátku hlásí. Já si půjčím mikrofon. Já mám taky ještě k tomu právu jedna dotaz na paní předsedkyni, jak je to, jak se bude vyvíjet záležitost kolem technické odborné podpory pro SUJB. Tady zaznělo, že je striktně neutrální, ale ten problém té podpory tu je, to dneska vykonává UJB Řeš především pro SUJB, ale je zároveň jasné, že Řeš je ve vlastnictví ČEZu. Čili ta situace, která dneska je v rozporu se směrnicí Euratom, se závazky k Mezinárodní agentury pro tomu energii, tak toto SUJB psalo i pro vládu v loňském roce, ale pokud vím, tak se to nějak neřešilo, nedořešilo. Čili dneska ta nestrannost není zcela zajištěna. Padlo tady, že plně aplikujeme mezinárodní úmluvy typu Aarhuské úmluvy. Ono je rozdíl mezi podpisem té smlouvy a od její praktickou aplikací v české legislativě. Na stížnost ekologického právního servisu je tady rozhodnutí výboru pro Aarhuskou úmluvu z června 2012. Je to sice rok staré, ale ono, ty procesy jsou tam poměrně zdlouhavé a teprve se to bude dostávat na českou úroveň, který v řadě bodů konstatuje nevyhovující stav českých zákonů z hlediska uplatňování práva veřejnosti v řízeních o povolování čehokoliv, nejenom jaderných elektráren. Čili ten problém tady je a bude se muset řešit a české zákony zlepšovat rozhodně nejsou vyhovující. My máme ten problém v povolovacím procesu u Nového Temelína, jako neziskové organizace, které se účastnily posouzení vlivu na životní prostředí, protože přestože k němu máme řadu výhrad k tomu, jak bylo provedeno, tak my vlastně nemůžeme se taky vůbec nic. Ono bylo vydáno stanovisko v lednu tohoto roku a my budeme muset čekat, až bude územní řízení. Ten harmonogram tady vlastně ještě před vámi visí, čili několik let. A pak se budou všichni divit, až my budeme muset vlastně na ty zákony přímo nás nutí dát tu žalobu na EU, až když se rozhodne územní řízení. A pak najednou se budou všichni divit, že tady zase po těch letech nějaké ekologické organizace něco napadají. Tak to je česká legislativa bohužel nastavena. Mezitím se to mohlo teda legislativně podle mě řešit. A ještě zmíním jedinou věc, a to je, než úplně zapomenu na to, co všechno tady řekl pan minister v demisi, co se týká Německa. Tam se velmi spletl, když řekl, že zastavení jádra rovná se uhelné elektrárny. Ty fakta jsou trošku jiná. 2010 až 2012, ano, 41 terawatthodin elektřiny méně v jádře. To důsledek odstavení. Přibylo uhlí, je 1 terawatthodina z černého a 13 z hnědého. Ale také ubylo 17 terawatthodin plynu. Není tam, a přibyly obnovitelné zdroje, výrazně. Není tam ta korelace mezi odstavením jádra, znamená spuštěním starých hnědouhelných elektráren. Ten důsledek spuštění hnědouhelných elektráren je důsledek toho, že skoloboval trh se místními povolenkami. A to je zase další téma, které bychom mohli a možná se k němu vrátíme. Proč to tady je? A proč se vyplácí provozovat takhle špinové a staré zdroje? Není to důsledek toho, že by Německu chyběly kapacity. Německo je stále vývozce elektřiny. Já poprosím paní předsedkyni, jestli by mohla zareagovat na ten dotaz na začátku. Ano, ráda na něj zareaguji. Ten problém není v tom, že státní úřad pro jadernou bezpečnost by si nebyl schopen zajistit nezávislou technickou podporu. Když se podíváte a zase do otevřených zdrojů, tak uvidíte, že zadáváme
zakázky na poradenskou, konzultační a expertní činnost, případ od případu, tak jak a podle zákona o zadávání veřejných zakázek samozřejmě, tak jak tu expertní pomoc potřebujeme, máme v tom naprostou svobodu rozhodnout se, který expert je pro nás nebo která instituce je pro nás dostatečně nezávislá a jakým způsobem ta nezávislost bude při plnění té konkrétní zakázky ošetřena. To, co nás trápí, je roztříštěnost tohoto systému. To znamená, že skutečně musíme postupovat případ od případu. To, co my bychom rádi viděli, je vybudování nezávislé instituce, která by měla nějakou kontinuitu, která by měla nějakou společenskou paměť, která by s námi dlouhodobě pracovala a kde by ti nezávislí experti mohli být soustředěni. Takže nepleťme si dvě věci, že chceme vytvořit systematičnější přístup k té technické podpoře s tím, že nejsme schopni si zajistit nezávislou technickou podporu. S tím bych prosím nesouhlasil. Děkuji. Prosím tady paní první řadě. Kaži Košová, bola som požiadaná z BUND, to je proste ako nemecká organizácia pre prírodu a ochranu životného prostredia, aby som sa zúčastnila tohoto podujatia. Čo sa týka právnych záležitostí, všeobecne v celom ponímaní problematiky technológie nukleárnych zariadení, sú vďaka problému s Fukušimou veľké otázky. A jednoznačne sa či strana prikláňajúca k tejto technológie alebo proste protirečiaca je toho názoru, že treba mnoho paragrafov a mnoho nariadení zmeniť. A Japonci to zažívajú na vlastnej koži. Po dvoch rokoch nie sú schopní vôbec zistiť, že čo v tom tepku je. Že vlastne ako sú riešené tieto problémy, že sú neriešené, že je v tom mafia Jakuca, ktorá je najkrutejšia azijská mafia, ktorá na tom zarába. Takže proste ako neodvolávajme sa, že u nás sú tie pomery iné. Pán minister, ktorý nechápe svoj mandát, tak dnes ste mi to potvrdil tým vašim vystúpením. To je proste čierne na bielom a bohužiaľ som si to musela na vlastné uši overiť. Vzhľadom na to, že Československo má skúsenosti z roku 1977 s atomovou haváriou, ktorá zostala ako Slovenskú dedičstvo v Bohuniciach, prvý blok A1, ktorý dodnes robí obrovské problémy, ale prakticky pre všetkých je to tabu. O tomto sa už nehovorí. Ľudia zomierajú na rakovinu, na leukémiu, nazýva sa to civilizačná choroba, štatistika súhlasí, pretože v úmrtných listinách je zlyhanie, pečenie, zlyhanie, ľadvín, zlíhanie, plus, no pri rakovine vždy niečo zlíha. A tieto proste ako dopady sú dnes ešte každodenne citeľné. Keď si toto všetko uvedomíme, tak proste je najvyšší čas, aby sme zmenili trend. A vďaka tomu, že Merkelová je jaderná fyzička, asi veľmi dobre vedela, prečo takto reagovala, ako reagovala. A mala obrovský odpor zo všetkých stran, aj z vlastnej strany, a má ich dodnes. Ale myslím si, že ľudia, ktorí sú z povolania povolaní vykonávať určité zásahy, sú vždy schopnejší ako ľudia politicky angažovaní, ktorí majú za sebou celý chvost lobbystov a ktorí sa riadia podľa toho, kto im čo poskytne, aké možnosti kariéry majú. A bohužiaľ, to je väčšina politikov v posocialistických krajinách.
A preto aj tie posocialistické krajiny vyzerajú tak, ako vyzerajú. Korupčne, katastrofálne, hospodárským vývojom a tak ďalej. Aby ste přece dostalo na ústavy, máte nejaký dotaz na niektorého z rečníku? Chcela som sa spýtať, aké sú možnosti riešenia politických, proste právnych mezier, nie politické, ale právne na výške týchto právnych inštitúcií. Či sa v Českej republike týmto niekto zaoberá, pretože tie deficity v tých právnych nariadeniach sú obrovské, ako sa zistilo. Ďakujem. Pani předsedkyně, já, když dovolíte, tak nebudu odpovídat na vaši otázku, protože ji neúplně rozumím, což je jistě moje chyba. Ale velmi ráda bych tady řekla, že mě opravdu mrzí, že moje země je posuzována z novinových titulků, protože novinové titulky vytvářejí dojem, který je skutečně natolik pesimistický, že mě to mrzí, protože v téhle zemi žije spousta šikovných, schopných, znalých lidí, kteří pracují jak nejlépe a mají svůj prostor a umějí si ho udělat. Tím pádem já skutečně nejsem ráda, když moje země je posuzována podle pár lidí, kteří jsou vidět v novinách. Děkuji, já na ty osobní invektivy reagovat nebudu, my jsme se s paní už několikrát bavili na různých fórech, které se týkaly Temelína. Osobní invektivy neberu, zbytečně bychom zdržovali auditorium. Já z časových důvodů poprosím o poslední dotaz, ale určitě se na vás ostatní dostane případné závěrečné diskuze, pokud byste měli ještě něco k právu. Richard, SOS Slovenec, já než to vrátím zase k tomu zákonu, jenom pana Gebauera, je mi líto, že teda pan Slovák ze SURA asi mluví teda pravdu, nebo on se s tím ztotožňuje, když je ochotný připustit, že vrtací soupravy budou do lesa 9 km couvat, mazat ložiska se budou vodou, když nám vykládal o tom, že nemusí plnit rámec zákona v tom, že musí nějakým způsobem zajistit vrtací soupravu, to je mi líto. Ale vrátím se k tomu zákonu. Pan Sekvenc mi to trošičku vzal od úst. Paní Drábová říkala, nebo mluvila o tom, že zejména Česká republika plní mezinárodní úmluvy Evropské unie. Pan Sekvenc už mluvil o Augsburské úmluvě. Já když se vrátím k tomu úložišti, kvůli kterým já jsem tady třeba osobně, tak jak je možný, že Česká republika, byť teda by měla plnit zákony Evropské unie, nemá EU na vybudování nebo na výběr lokality pro jaderné úložiště. Když od minulého ministra životního prostředí nejdřív nám bylo řečeno, že vlastně český stát nepotřebuje tu EU, pak nám bylo řečeno, že má nějakou takovou prostě vzorovou, což samozřejmě nesmysl. Už precedens existuje u slovenských dálnic, kde vlastně bylo jasně řečeno, že každý ten stát musí mít tu EU na začátku toho výběru a k tý každý variantě toho řešení a tak dále. Nerozumím potom tomu, v čem Česká republika teda plní ten zákonný rámec. Ohledně toho. Já vám zkusím odpovědět tak, jak jsem to pochopila já. Vy se domáháte toho, že už v téhle fázi výběru lokality pro hlubinné úložiště by měla existovat EIA? V zákoně je jasně napsáno, že na počátku výběru takových lokalit je třeba mít EIA. Každé fázi výběru, je to tam v zákoně takhle napsáno. A bohužel, teďka už se tady budou dělat nějaká průzkumná území, a já není, ale je to... Já se omlouvám, opravdu jenom vždy s mikrofonem jeden dotazující, aby to nezačal být chaos. Já jsem asi úplně neporozuměl tomu dotazu, ale co já vím, tak já jsem přece dělal na konkrétní projekt a to, co se teďka dělá, tak se vybírají lokality, kde by to mohlo být. V případě, až budu vybrán dvě finální lokality, tak jak je v usnesení vlády. V případě, že budou vybrány do roku 2018 dvě lokality, tak jak je v usnesení vlády,
tak potom nastane vůbec ten čas, kdy se zpracuje na to projekt a kdy bude posouzen. Ale vzorové projekty na to jsou. Ale to není EIA. Je na nějaký jeden, jakoby, údajně. No údajně, ale my jsme žádný neviděli, přestože EIA by měla být veřejná. Není vybraná ani finální, finální technologie. Co se teďka jedná, chce zúžit území, prozkoumat území, kde to bylo vytyčeno, zúžit to, udělat těžký průzkum na základě toho průzkumu, určit, které lokality vyloučit, nechat ty, které jsou vhodné, a na základě toho potom zpracovat projekt. To, co vy říkáte, že by se zpracoval projekt na každou lokalitu, která byla jako předem určená pro to, aby se zkoumala, ne, že by to mělo, pro to, aby se zkoumala, jestli to tam může. Existují projekty, které jsou hotové na to, jak se to bude vkládat, kterou mechanizací se to bude střílet, a já nevím, co všechno, jako to jsou normálně regulární projekty. Znovu, pokud nechám technologie, tak asi nemůže být známý. Tak já myslím, že... nechápu, proč existuje projekt, když teda je známá technologie. Já myslím, že pan ředitel otázku zodpověděl, a že asi ten spor tady teď nevyřešíme. Nicméně využiju toho, že dostal slovo, požádám ho, aby přišel k řečnickému pultu, a tím se dostaneme k té ekonomické části dnešní debaty. Takže požádám pana ředitele ještě jednou Pavla Gebauera, ředitele sekce energetiky ministerstva průmyslu a obchodu. Hezké odpoledne, dámy a pánové. Děkuji organizátorům za pozvání a za to, že mohu přednést slovo, a určitě se těším na diskuzi, která proběhne. Takže mi diskuzi, která zatím proběhla, byla velice zajímavá. Takže já jsem tady zde z táboru podporovatelů. Já myslím, jestli jediný podporovatel, a v tomhletom paní předsedkyně měla pravdu, že právě ministerstvo průmyslu a obchodu je to ministerstvo, které zpracovalo státní energetickou koncepci, a právě obsah té koncepce je po určení nějakého budoucího palivového mixu a zdrojů, které bychom strategicky v České republice chtěli mít. Státní energetická koncepce jako taková je založena na více pilířích. Jeden z těch pilířů je ekonomika, a o té by se teďka rád zmínil. Ještě k té státní energetické koncepci. Když se podíváme na tu dosud platnou, existuje v této koncepci výhled na výstavbu dalších zdrojů. Když se podíváme na tu aktualizovanou, která byla vzána minulý rok vládou na vědomí, a v současné době probíhá posouzení vlivu EIA na tuto koncepci. Předpokládáme, že to se bychom měli mít dokončeno, nebo to je otázka spíše ministerstva životního prostředí, někdy do konce tohoto roku, plus diskuze, tak potom se dostaneme do bodu, pokud všechno dobře dopadne, že vláda tento dokument finálně vezme na vědomí a bude to aktualizovaná koncepce. Každopádně v této koncepci i v té dosud platné je místo pro nové jaderné zdroje, a zpracovatelem koncepce ministerstva průmyslu a obchodu, když vám můžu z tohohle hlediska říci, že jsem zde za podporovatele. Na druhou stranu se třeba uvědomí, že každý pracuje pro nějaký podnik a musí se stotožnit s tím. Nebereme to příliš osobně, já jsem zde za ministerstvo je podporovatel. Teďka k ekonomickým záležitostem. Velice hlasitě, nejen poslední dobou, ale zaznívají dva argumenty proti výstavbě ekonomické. První argument je nízká cena elektřiny, druhý argument je nízká spotřeba, přebytky vývozy. Pokud se podíváme na tyhle ty dva argumenty, opravdu, když se díváme jenom z ekonomické stránky věci, nikoli z těch ostatních, by nám dávali nějakou představu o investici, o návratnosti této investice, a dávají nám nějaké parametry, jakým způsobem se máme dále rozhodovat. V případě nízké ceny. V současné době cena na trhu je níže než 40 eur za megawatt hodinu. Cena poměrně výrazně klesla.
a vypadá to, že ten pokles se ještě nezastavil. Při ceně 40 eur za megawatt hodinu určitě není ekonomické dostavovat temen, pokud se díváme jenom na cenu. Ovšem, při ceně 40 eur za megawatt hodinu není ekonomické postavit nic, kromě zdrojů, které právě jsou podporované. Když se na to podíváme z této stránky, tak čistě jenom to jednoduché, co jsem teďka řekl, nemůže být nízká cena argumentem pro dostavbu nebo nedostavbu. Co způsobuje tu nízkou cenu? Tak zaprvé, my jsme zde šli jako Česká republika a Evropa cestou liberalizace trhu, ale v současnosti se na zcela liberalizovaném trhu nevyskytujeme. To, že je zde cena nízká, cena, která neodpovídá nákladům a právě cena, která podporuje to, co jsme si tady říkali, výrobu elektřiny, dejme tomu v uhelných elektrárnách, když tam je tady otázka ceny uhlíku. A cena, která nedává dlouhodobou jistotu, protože energetika, nebo dlouhodobý výhled, já nechci mluvit o jistotách, rozhodně ne, ale dlouhodobý výhled, tak asi nebude ten pravý ekonomický parametr. Když se poté podíváme na cenu na burze a připočteme k tomu cenu elektřiny, která je přesunuta do regulované složky ceny elektřiny, ale platí se s ní podpora obnovitelných zdrojů. A předtím, když protáhneme křivku trendu vývoje ceny elektrické energie někdy od roku 2008 nahoru, tak se tyhle dvě křivky setkají. Jinými slovy, cena, která je na trhu, plus cenu, kterou platíme na obnovitelné zdroje, tenhle ten součet protíná to, kdybychom si čistě natáhli křivku vývoje ceny elektrické energie v té době, kdy nebyly tak masivně podporované obnovitelné zdroje. Toto není argument proti obnovitelné zdroje, v žádném případě, ale tohle je argument k tomu, abychom se podívali, kde je ta reálná cena. Protože to, že se podporují obnovitelné zdroje, to, že se peníze do systému, do energetiky dávají jinými dveřmi, než je ta cena na burze, neznamená, že tyto zdroje jsou nějakým způsobem výhodné, a tak, jak slyším, že to je důkaz ekonomické výhodnosti obnovitelných zdrojů a toho, že elektřina zlevňuje jenom proto, že máme zde velké množství obnovitelných zdrojů, které vyrábí s nulovými náklady. Ty nulové náklady samozřejmě mají, ale se třeba podívat, odkud se vyrobí a jak ten součet vypadá. Tak k bodu nízká cena elektřiny. S tím samozřejmě může být vývoj dvojí. Buď tyto podpory budou odstraněny a cena na trhu bude opravdu odpovídat tomu, jak vypadá řazení zdrojů a jejich ekonomika. Ovšem, vzhledem k tomu, že podpora obnovitelných zdrojů je koncipovaná, je to nějaká garance na nějakou dobu, tuto garanci dáváme dopředu, takže i kdybychom teďka, tak jak jsme konec konců v České republice udělali, přestali podporovat tímhletím systémem provozní podpory, tak ta zátěž a to přispění ke snížení ceny bude dále trvat minimálně po dobu těch 20 let. Po případě porodů, kdy pořád platíme ty podporované zdroje. Druhý směr, tohle je čistě teoretické a jistě se nestane. Muselo to znamenat to, že jsme všichni zrušili kontrakty a závazky, které jsme tady vůči těmto zdrojům dali, přestali tu cenu platit, potom jsme se dostali na tu původní úroveň, ale to je čistě teoretické a nemožné. Druhým argumentem, ekonomickým argumentem proti výstavbě nových jaderných bloků je nízká spotřeba přebytky elektřiny. Já děkuji za tu poznámku, která tady byla, že dnes jsme byli v dovozci elektřiny. No, když se vezme roční saldo, tak opravdu jsme čistí vývozci elektřiny.
A ovšem roční saldo je taky jen jeden z argumentů a v energetice a když se podíváte na soustavu, jak funguje, zrovna není nejvíce vypovídající argument roční saldo. Argument, který MPO k tomuto má, je samozřejmě zaručení dostatečného výkonu i do budoucna. Energetika je záležitostí několika tisíc desítek let investice do energetiky. Není to tak, že teď vymyslím projekt, za rok zrealizuju, za tři, za čtyři roky mám z toho zisk. Je to všechno s jednou nulou navíc. Tudíž, když my se nyní v roce 2013 rozhodujeme o ničem, tak to má dosah na 10 let dopředu. A tudíž, pokud se rozhodnu na 10 let dopředu, tak nemůžu jako ty nejzásadnější a pevné kamenné fakta brát situaci zrovna v tomto bodě dnes, kdybych neviděl za horizont. A pokud někdo argumentuje nízkou cenou, nízkou spotřebou, energetickou efektivitou, která dále bude snižovat spotřebu elektřiny, kterou se určitě mohl dostat, tak zodpovědně říkám, nevidí za horizont. Nevidí za horizont toho, co se stane, když si vystačíme teda s tím, že teď je to současně dobře a jak by vypadala energetika, jak by se snížila soběstačnost České republiky a jaké dopady do ekonomiky by to mělo, protože Temelín je podnik jako cokoliv jiného, který generuje zisk. Takže děkuji za pozornost. Tady budu mít pár obrázků, protože si myslím, že lépe vidět ji, než jenom slyšet ji. Já se na to trošku z druhé strany, uvidíme, jaké barvy tam naskočí. Tak. To bude. Výborně, děkuji. Jenom krátká rekapitulace úvodem. Jak vidíte, nebyla to jenom Fukushima, ale byla to právě potom hlavně ekonomika a vedle politických obav z bezpečnosti jaderné energetiky, co vede k postupnému útlumu jádra. Ty zlatý věk jaderné energetiky v tom pojetí, jaký známe, o jakém se jí bavíme, i o nových reaktorech v Temelíně v podstatě už za námi. Vidíte ten velký ústup i na podílu na výrobě elektřiny ve světě, dneska jsme někde na 10%. Viděli jste ten pokles reaktorů, Japonsko bude zase za chvíli na půl roku nejspíš bezjaderné, poté co vypne teďka ty poslední dva běžící reaktory. Další země tu mají své závazky o odstupení z jádra, pokud je dodrží, v Evropě bude takových zemí jenom přibývat. Je tady další problém. I když nebudou politické odstavování nebo nějaké bezpečnostní odstavování, bude odstavování z hlediska věku těch reaktorů. Dnešní průměrný věk těch běžících reaktorů je 28 let. Průměrný věk reaktorů, které byly už odstaveny doteď, bylo 24 let. Samozřejmě byly to ty první, nebo byly odstavané z různých bezpečnostních důvodů, tak ten věk tam je kratší. Ale pokud předpokládáte z hlediska nějaké úrovně bezpečnosti a ty požadavky se zvyšují, tak vidíte, že vlastně obrovský počet reaktorů bude velmi rychle klesat v nejbližších desítkách let. Spojené státy nejspíš příští rok skočí pod tu svoji magickou stovku běžících reaktorů a postupně přestože se tam nějaké staví, nejspíš budou z ekonomických důvodů ubývat. Evropa je na tom podobně. Ta rozvíjí tohle pohled na posledních 12 let, ale myslím, že to nezmění ani když se potom konečně za 2-3 roky zprovozní nějaké reaktory v Evropě, tak ten vývoj je naprosto jasný. Investice především do plynu a obnovitelných zdrojů, hlavně větru a slunce. A to, co ubývá, jsou kapacity v uhlí, v jádře a v těžkém oleji. Jsou to samozřejmě instalovaný výkon, ale když se podíváte potom na kilowatthodiny, tak to, co nahrazují obnovitelné zdroje, tak už se dá počítat v desítkách velkých elektrárenských bloků. Ten důvod jsou opravdu hlavně ekonomika, proč se odstavují jaderné reaktory.
a proč se nestaví nové. Tohle to je křivka vývoje investičních nákladů. Postupně ten trend je tam naprosto jasně rostoucí. Nevím, co samozřejmě, co je v obálkách, které má ČES rozbalené a co nabídl Westinghouse nebo Rosatom, jestli je to 6 000 nebo 8 000 dolarů. Nejspíš se budeme pohybovat někde v hodnotě kolem 300 miliard za ty dva reaktory v Temelíně. Možná, že jsou to nějaké zvýhodnění pro Česko, nevím. V každém případě je to investice poměrně vysoká, plus je tady ještě obava, že nebude konečná. Ten temelínský syndrom, ono takové to ohlašované, kolik bude stát Temelín, kdy bude dokončen, vlastně funguje v ledě modrém, jak ve finském Olkiluotu, tak ve francouzském Flamanville, kdy se prodlužuje doba dokončení a kdy se zdražuje. Z nějakých 2,5 miliardy eur už je dneska cena na 8,5 miliarda, ta ohlášená, nevím, jestli bude konečná, zprovození asi 2016 do plného provozu. Podobné křivky ale nejsou samozřejmě jenom v tom Finsku. Takže obava, aby investor i u nás toto měl na svých bedrech a nikoliv, aby to bylo přenášeno potom na ČES, respektive na stát. Cena elektřiny už tady zazněla, ten graf je dobré vidět i za posledních pár let, pokles tam je celkem jasný, už jsme dneska po 40 eurama za megawatt hodinu. Krátký skok tam byl někdy v druhém pololetí 2008, až někam skoro k 90 eurům za megawatt hodinu, ale většinou se to pohybuje kolem 50 a dneska už po 40 euro. Cena nových elektřiny, z nových reaktorů. A zase tady můžeme jenom odhadovat, nemáme na stole žádná čísla z Česka, ale z různých studií, které jsou hotovy, nebo z požadavků, které chce třeba EDF po Velké Británii, od 75 do 115 eur za megawatt hodinu jsou požadavky na ekonomickou cenu elektřiny z nových reaktorů. Tím pádem proto se tu objevuje ten návrh na garantovanou cenu elektřiny z jádra. Je to připravený už nějaká asi druhá nebo třetí verze zákona, jak to řešit v Česku po vzoru Velké Británie. Kdyby investor ČES dostal garantovanou cenu, že pokud se na burze, za kterou bude prodávat, nedosáhne této výše, nějaké stanovené výše, dejme tomu 75 eur za megawatt hodinu, tak to doplatí spotřebitel, v podstatě bude to rozpočteno do ceny elektřiny. A naopak, zase by tam mělo fungovat i opačný mechanismus, ale otázka, zda se dá vůbec reálně uvažovat, že by to fungovalo i opačně, že ta cena elektřiny na burze bude tak vysoká a tak dostatečně dlouho vysoká, aby se to vůbec vrátilo. Pokud by to fungovalo na těch doplatek na 35 eur za megawatt hodinu, tak je ta což je to nejmenší, a tak roční dotace minimálně 675 milionů eur, což je 17 miliard korun, a zaplatíme za 30 letou garanci, která v tom návrhu zákona se objevuje, půl bilionu korun. Jsou tady ale ještě externí náklady, tohle by byly přímé podpory jaderné energetiky po těch letech. Externí náklady, to jsou všechny takové ty, co nejsou přímo odpočteny. Teďka asi nebudu procházet možná v debatě ty jednotlivé aspekty, ale oni v podstatě jsou schované pod tou hladinou, jako u ledovce je většina schovaná, je nějaká cena elektřiny a to ostatní nese společnost. U uhelných elektráren je to snáze pochopit a na všechny ty dopady znečištění nebo emisí skleníkových plynů, které se potom někdy dají víceméně počítat, zkoušejí se počítat v různých studiích, kolik ty náklady jsou. U jádra je to trochu složitější, ale i to má dopady externí schované pod hladinou, zejména se týkají těžby uranu, ale týkají se třeba i odpovědnosti za jadernou škodu. Potom u obnovitelných zdrojích tohle vlastně dost doznačený dopadá, nejsou úplně, jako nezmizí to, co pod hladinou je, u biomasy je to třeba větší než u fotovoltaiky, ale jsou tam ty externí náklady, ale jsou rozhodně menší než ta míra znečištění, která to je z klasických zdrojů. Čili to je taky ten aspekt, který musí je vidět. A co je potřeba vidět, je, kde se pohybuje jádro už v té dnešní podobě, už je přece jenom nějakých 50 let v komerčním provozu a za tu dobu se vyčerpalo dostatek podpory. Ve Spojených státech 145 miliard dolarů bylo spočteno za těch prvních 50 let. Dostalo víc peněz na jednotku výkonu než obnovitelné stroje. Tady to vidět třeba průměrně za rok, kolik se dá v bilionech na jednotlivé druhy energií v těch Spojených státech. Ropa jsou ten nejvyšší sloupeček, jádro, biopaliva a obnovitelné zdroje dostávají nejméně. Ale
když se podíváte potom na ten efekt toho vloženého dolaru, u nás by byl koruny, tak vidíte, že to jádro má nejmenší efekt, že za ten vložený peníz se jenom nejméně u nich zvýšila nějaká výčiznost, efektivita toho daného zdroje oproti například rychlému rozvoji obnovitelných zdrojů. Dotace jsou ale i v Evropě, je to spočtené tady v Německu za posledních nějakých 40 let 430 miliard euro na atomové a fosilní zdroje versus 54 miliard na obnovitelné zdroje. A vidíte ten velké investice, které tam do obnovitelných zdrojů jdou. Je tady už nakousnutá omezená odpovědnost za jednu škodu, což je určitá externalita, která není v té ceně elektřiny. ČES to má v Česku omezené 8 miliardami korun. Zaznělo tady už jenom to řešení úniků z nádrží radioaktivní vody ve Fukušimě, ty investice Japonska, tam už převyšilo to tam někde kolem 9 miliard bylo přepočtu. Jsou tady ale ohromné náklady po Fukušimě v řádu 4 bilionů, po Černobylu to samé 4 bilionů korun. Francouzi odhadují, kdyby šlo k těžké haláry na tamní jaderné elektrárně, škody ve Francii až na 10,9 bilionů korun. Institut v Lipsku spočítal, že pokud by se mělo toto započít, skutečné pojištění do ceny elektřiny, tak ta nejmenší míra, ona je pak ještě druhá hranice toho rozmezí, ale ta nejmenší míra je v korunách 3,50 koruny do kWh, co by měla stát cena navíc elektřiny jaderných elektráren, aby odpovídala tomu riziku, které nesou. Těžba uranu, další aspekt, hlavně Česko si nese ještě z minulých dob sanace, jenom ve Stráži Podravské, ještě vypočtené 31 miliard, ale máme tady další desítky halt a odkladišť po republice, které se snažíme postupně nějakým způsobem sanovat, izolovat i za pomoci miliard z Evropské unie. Jaderný odpad, zase to trošku zaznělo, úložiště z Katela, rozhodně ten projekt ještě není jasný, je to nějaký referenční projekt a ten počítá v rozmezí na vybudování a provoz 92 až 106 miliard korun. Peníze na to se odvádějí z vyrobené megawatthodiny v jaderné elektrárně. Otázka, kdyby došlo k dřívějším odstavení Dukovan a nebyl postavený nový jaderný reaktor v Temelíně, zda by ty stávající bloky to dokázaly naplnit. Já to upřímně pochybuji dneska na jaderném účtu kolem 20 miliard korun. Čili, když si vezmete veškeré ty dopady, které tu jsou, pokuším mě dodatečné investice do reaktorů, po těch stres testech se ukázalo, že je potřeba investovat nějakých 260 až 640 miliard korun do zvýšení bezpečnosti. Po rozpočtení na jeden reaktor v Unii to dělá asi 10 miliard na jeden reaktor. Jsou tady další investice do prodlužování životnosti, je tady konkurence obnovitelných zdrojů, čili tlak na nižší vytížení těch jaderných, vyšší náklady na bezpečnost, zároveň se stěžuje cesta k těm vládním garancím, dotacím. To všechno je v podstatě symbolicky označeno ty tsunami, které splachuje ty vize jaderné renesance do budoucna. Ještě jenom krátce závěrem, cena elektřiny z větru, prostě ta křivka je tady opačná než u jádra, velmi klesá a dneska už se dostává pod tržní cenu elektřiny, čili z těch elektráren na souši, z onshoreových elektráren se dostává třeba v té Francii už na cenu tržní. Tady vidíte nějak odhadovaná ta vyšší nákladová cena ve Francii pro nové reaktory nebo ve Velké Británii, kde je. Je tady ukázaná křivka ceny fotovoltaických panelů, tak jednoznačně rychle klesá velmi prudce a je to prolongované i do budoucna, že klesat bude. A už i v Česku se dostává u některých instalací na tržní cenu, takže se začíná vyplácet budovat si malé zdroje i bez jakýkoliv dotací jenom pro vlastní spotřebu. Může to být u konkrétních instalací už dneska zajímavější, než kupovat elektřinu od dodavatele. Zase cena nových reaktorů někde pro porovnání s fotovoltaikou. A tenhle vývoj byl dán právě i těmi dotacemi, kterými si i Česko, i Evropa zavázala a začala pumpovat do obnovitelných zdrojů. Dotacemi, které jsou mnohonásobně nižší než do atomové energetiky, zatím mnohonásobně nižší, tak pomohly rozvoji těch technologií. Pokud se podíváme na trh technologií ve světě, není v tom započná Čína, tak
je tam zase jednoznačný trend, není to teda jenom Evropa, ale i svět, je to zejména obnovitelné zdroje energie, dole, pardon, a potom je to plyn, je tam, vidíte tam ještě uhlí, ten černý sloupa čeká už ve velké menšině a jádro je ten zbytek nahoře. Budoucnost prostě patří slunečnímu záření, už jenom z hlediska potenciálu, z hlediska vývoje ceny. Budeme mít v budoucnosti dostupné v podstatě jenom obnovitelné zdroje. Je tady řada studií, které jsou spočteny i pro Evropu. V podstatě se týkají i střední Evropy, které ukazují, že jde budovat energetiku na čistě obnovitelných zdrojích a že ten trend tady prostě je a ta cesta by měla být i pro nás a nezaseknout se rozhodnutím do zastaralých jaderných technologií, které pro nás znamenají rozhodnutí na dalších 100 let a 100 000 let, pokud vnímám třeba garantovanou bezpečnost, která by měla být rudinné úložiště. Děkuji. Takže dáme prostor dotazům. Poprosila bych pana Brýlích. Já bych měl pana Gebauera. Já jsem z ekologické komise ČSSD, takže jsme to probírali. Takže v roce 2006, víte na mikrofon. Mohl bys to prosím jít blíže k nám, aby si mohl mikrofon Takže jsem z ekologické komise ČSSD, dlouhodobý člen. Jsem z ekologické komise ČSSD, dlouhodobý člen. Jo, od roku 2000. A tohleto, ty obnovitelné zdroje jsme tam probírali, já jsem byl proti fotovoltaice, byl jsem proti větru, byl jsem pro hlubinný využití geotermální energie z hlubinných vrtů. Je tady ta možnost, psal jsem to i panu ministrovi Urbanovi, samozřejmě řekli, že ne, že s tím nepočítá. Přitom ve Spojených státech, když se podíváte na internet, tak odstavují jaderné elektrárny, ale stavějí elektrárny z hlubinných vrtů, jo, kde se využívá vrty o hloubce 3 až 5 kilometrů. Jo, u nás tady ta možnost je mezi Ústím nad Labem a Chomutovem. Jo, tam je v 4500 metrech je 180 stupňů ta hornina tepla. Jo. Řekli, že ne. Jo. Já jsem to věděl hned, no, volající na poušti. Jo. Pan Petr Žílek pro solárka, že jo, tohleto. Většina členů ekologické komise pro tyhle obnovitelné zdroje, i když se na to bude doplácet, já jsem říkal, bude se na to doplácet. Ne, třeba na privatizaci se taky muselo doplácet. Jo, pan Klaus a tohleto. Zkrátka prosadili si to. No a když se podíváte na využití ve Spojených státech, tak tam odstavujou jaderné elektrárny, ale do roku 2010 byl nárůst těch geotermálních elektráren. Protože najeli na ten břidličný plyn, no tak to zastavili, protože ten břidličný plyn je úplně nejlevnější, že jo, no tak jedná se jen o ekonomiku, že jo, no. No ale u nás se tohle neprosadí. Tady bych měl na pana Gebauera, proč neinvestujeme do těch hlubinných geotermálů, proč? Proč se ještě znova Temelín, který úplně je to nesmysl, že jo, no. Já myslím, že otázka je jasná, takže vám děkuji a poprosím pana ředitele. Děkuji za otázku. V tom zákoně o podporovaných zdrojích, až teďka domluvili, tam byla i možnost podporovat geotermální energii, i to máme v Národním měřickém plánu. Ale jenom z tepelných čerpadel. Ne, z rovných vrtů. Otázka je, proč se to tak nestalo, když se podívám tady jeden velký reperční projekt v Litoměřících, rozpočtem přes miliardu s instalovaným výkonem teplným 40 MW, jak si dobře pamatuju. Tento projekt běží už asi 5 let, mají udělaný zkušební vrt, kde si pověřili to, že je to možné, ale peníze na vlastní realizaci nezbývají.
Takže tady se můžeme říct, že to je otázka jednak malých zkušeností u nás a jednak obrovských investic. Pokud se bavíme 40 MW a městu Litoměřice a půl miliardové investice, tak je to asi opravdu přes rámec takových měst. Takže tady by bylo asi možné, že by tyhle ty projekty se rozdělily jenom opravdu s nějakým silným investorem. Ještě k tím Spojeným státům, já nevím, kde jste myslel, které vrty 4 km. Vím, že jsem byl na takových pár projektech v Montáně, kde kousek od Yellowstone, ta voda z tepla stříká sama ze země, tak tam bylo poměrně slušné využití a vlastně by to byl nejideálnější zdroj, který tam byl, ale zase to bylo dané podmínkama, které tam mají. No a ty podmínky na geotermál nejsou nějakým způsobem ideální, neříkám, že špatné, ale rozhodně nejsou dobré a rozhodně taky nejsou ověřené. Že to je jedna stránka věci, druhá stránka věci je, že jedná se o opravdu velké investice, což do jednoho zařízení, což ten samotný rozvoj taky sám si vybrzdí. Já bych měl ještě do slov k tomu. Dotěží se uhlí v severočeský hnědouhelný pán. Jo? Teďka ty lidi tam topí uhlím, že jo? Když nebude uhlí, tak budou muset přejít na plyn a teďka tam bude velká nezaměstnanost. To se bude podporovat ze státu, nebo jak si vy představujete energetickou koncepci. U té geotermální energie z těch hlubokých vrtů se dá to odpadní teplo použít pro vytápění baráků. Je to pomalu zadarmo. Jo? U té jaderky to nepoužijete, protože tam musí být distanc od té obytné čtvrti. Geotermál není zadarmo. Kdyby bylo zadarmo téměř, tak bychom... No ale to odpadní teplo, to vám dejí do chladiček z toho, z jaderky. A já jsem se nerozuměl tomu tazu. Odpadní teplo vám jde z jaderky do chladiček, protože na to... Vy myslíte využití tepla z jaderných elektráren. Tady byl projekt pro České Budějovice, ale bych pravdu řekl, pro Brno. A ten pro Brno teďka nějak znovu byl oprášen. A pro Budějovice taky. Nebylo to priorita využití toho tepla, ale každopádně je to možné. A tyhle ty projekty se znovu oprášují. To není odpadní teplo, to je normálně z primáru. To není odpadní teplo. Tam by šel výkon elektrárny, kdyby se využilo teplo z Dukova nebo z Temelína, tak by výkon elektrárny šel dolů. To já není myslím, odpadní že jsme, teplo. Že jsme tento dotaz už uzavřeli, abychom mohli dát příležitost ještě dalším, kteří se dnes nedostali ke slovu. Prosím, ještě dnes nemluvil. Zeman, já nezaměstnaný. K té ekonomice je třeba si prvěděj říct, že lidstvo, pokud se nevyběje nějaké té válce, když končíme jedení, tak prvěděj hrozí, že nepřijde klimatické změny. Teď je emise skleníkových plynů, prvěděj CO2 a metan. To je fosilní paliva. Tady je třeba dodat ještě jednu podstatnou věc, že při těžbě distribuce a spalování zemního plynu jsou ztráty 2-4% průměru 3. To znamená přečíst 38-39%, to je metaně velmi silný skleníkový plyn a dostáváme se na emise CO2 na úrovni uhlí a i ropy. U té ropy to mluví ještě víc, nevím, jak vysoko jsou ztráty to zemního plynu, respektive metanu při těžbě dopravy zpracování. To je taková asi první věc. Když se podíváme na kalkové náklady v energetice, tak na první jsou externality. Tady se někdo pohoršoval, že atomka není povinna se pojistit na plný rozsah maximálně možných škod. To je pravda. Ovšem nesmatelně horší je to, že podle platných zákonů, tady platí hodně dlouho a mají platit i nadále, takzvané objektivní škody způsobem povolení technologie nese poškozený nikoli původce. Je to i v novém občanském zákonníku, který je v podstatě obchodní, což je hrozný, ale kupuju to málo komu vadí, když to řeknu stručně. Ty škody vyvedu doporučení konference ministrů dopravy Evropské unie z roku 1997, tak u nás odhlásí tak na 60 miliard korun řádově, toto 2-2% HDP,
na MSCO 2 rozpočtený, něco v tom dělá taky doprava, ale jako rozhodující jde na elektřinu a teplo. Tudíž je jasný, co je třeba nejvíc redukovat. Obnovitelným zdrojům je tam několik naprostých nesmyslů. V první řadě jsou se využívat některé obnovitelné zdroje, které spotřebují víc energie, než vytvoří. Klasicky bionafta. Jo, my vyrábíme různá biopaliva v situaci, kdy ve světě je hlad a říkám, rasujeme ty vlastní životní prostředí a říkáme tomu, jak si rozvoj ekologické šetrné energetiky. To je jako absurdní. Podobně u vodních elektráren devastujeme vodní poměry přinejmenším po vlastní zátok. Těch momentů je víc. Ale vrátím se k těm deformacím. Druhou základní deformací dneska je podpora obnovitelným zdrojům, která u těch 500 miliard zhruba ročně dělá a ještě bude dneska pále dělat. Toto jak ty dotace státního rozpočtu ceny elektřiny, tak ten podíl ceny v ceně elektřiny, co platí spotřebitel. Je to velice špatné, ale jak si říct, to je dělána další dva a nevím, aspoň bude s tím něco dělat, chápu, že to je dost těžké. Třetí velkou větší deformace, ale už je podstatně menší, tak dělá asi 15 miliard, je ta nižší sazba DPH u centralizovaného tepla, vzhledem k tomu, že je šetrné, tak jako myslím, že je na místě. Ostatní jsou poměrně drobné položky. Je třeba všem vědět, že je tu ještě jedna věc, že ta větrná elektřina, ale taky ekologická dojistí mi rozvací elektrační soustavu, což byla rozsáhlá náklady, které ovšem taky nejsou zahrnutý a ani se obvykle neuvádí. Takže asi v těchto dimenzích bych jako to viděl. Teď ještě třeba říct jednu věc. Nebude-li spojit zásoby elektřinou, tak se může povědět ekonomika. Nejen Česká republika, ale prakticky celá Evropská unie zapotápí evidentně ve světové konkurenci. Mimo jiné pro naprosto špatnou energetickou politiku. Jednou z nich složek je boj proti jádru, druhou z těch složek je bezhlavá poprava jádru energie. My jsme to dotáhli jako papeštičně, papež trochu ještě absurdnější formy Bruselu, ale jako je to tak. A pak je to ještě jedna věc. Základní cestou jsou samozřejmě úspěchové energie. Když se podíváme na dlouhodobý vývoj, je to od roku 1992, co zjistíme. Pět sektorů snižuje konečnou spotřebu energie, jeden sektor a to doprava a v rámci pouzatelská silniční to zvyšuje. A nechci mluvit o posledních dvou letech, které nejsou statisticky podchyceny dostatečně, a vždycky to bylo tak, že to nestačilo ani, že ta slunečná deska sebrala ještě víc, než kolik těch pět dalších sektorů ušetřilo, včetně domácností a průmyslu, jako asi největší hroutu. Ovšem dělá se všechno pro to, aby byla dopravní politika taková, aby maximálně podporovala slunečná deskou dopravu, a výsledky jsou naprosto tragické. Taky byla množství zbytečných potřeb, ovšem pokud bude liberalizace, tak jak je, tak asi se to nezmění. A pak je tu ještě jedna věc z hlediska liberalizace. Zavedli jsme pozor Evropské unie tak s elektřinou. Ten už nám zbavil jakékoliv možnosti dostatečně regulovat vlastní elektřinu. Když bude silná zahraniční poptávka, skoupí naši elektřinu a nám to skolabuje, i když budeme elektronicky aktivní. To je třeba taky vidět. Byla by ta možnost jedině si dát takový ty zařízení, které vyhodí v případě potřeby dodávky do zahraničí. Ovšem už chce vědět, která vláda to odváží udělat vůči Německu. Takže se to hlavně týká. Obávám se, že žádná teď bez ohledu na to, kdo za jakou partaj kope. Děkuji za pozornost. Taky děkuji. Tak, pan doktor. Zředili přece jenom ty bloky a já bych jenom možná na okraj, ale tady se pořád mluví o státní podpoře obnovitelných zdrojů energie. Třeba si ale uvědomit, že jednak jsou legislativní změny, to si tady říkat nemusíme, co ještě na poslední chvíli, jak si tady poslanci schválili. Nicméně už dlouhodobě tady ze strany veřejné správy jsou tlaky na omezení určitých alternativních zdrojů. Připomenu jako takový asi nejznámější příklad ZÚRku, zásady územního rozvoje Ústeckého kraje, která vlastně neumožňuje výstavbu dalších velkých zdrojů větrné energie, těch větrných parků, čili tam padají prostě kvůli tomu pod stůl i jako připravené velké projekty v severních Čechách a dokonce už se to i soudilo u správních soudů a ten správní soud tedy řekl, že je tedy oprávněn kraj, tedy krajská politická reprezentace, tak to omezit i právo obcí na samosprávu. No, takže je to určitý tlak pro alternativní zdroje, proti kterému jde z mého hlediska teda v tuto chvíli minimálně stejný protitlak a to i na úrovni krajské. Jenom velmi krátce pragmaticky, tady se pořád říká, jsou to státní subvence, státní dotace,
stát, to je jako něco mimo tady ten prostor. Prosím, jsme si uvědomili, že ten stát jsme my všichni, kteří tady žijeme a kteří ty daně platíme, to je z našich daní. Já když jsem se podíval na účet za elektřinu, protože topíme, přitápíme elektřinu, máme samozřejmě tepelný čerpadla a tak dále u nás na domě a měli jsme letos o 8 000 korun na účtu víc, tak to je přesně ta daň, kterou platíme za ty takzvané obnovitelné zdroje, za tu lumpárnu těch solárních baronů, kteří si na naše peníze udělali z těch solárních elektráren tiskárny na prachy. A je to na úkor nás, na úkor českého průmyslu, na úkor konkurenceschopnosti tohohle státu, téhle země. Takže prosím, neříkejme, že to je nějaká jako úplně super skvělá subvence do obnovitelných zdrojů z nějakého imaginárního státu. To platíme každý z nás, jak tady sedíme, líno paní kolegyně, která žije v Německu. Jestli teda tady ještě v Německu nebo mimo Českou republiku nikdo nežije. Platíme to každý z nás. Já poprosím ještě pána Zaru, který nemluvil, pak já bych ještě příležitost. Na to bych řekl, že tiskárnu dovolili poslanci, aby se z toho stala. A jsme tady proto, aby nebyla druhá tiskárna, že se jmenu. Protože prostě... Si teda můžu si uzet slova na všichni. Ano, pojďte, pojďte bez toho. Protože víc? I ČES už vlastně připouští, že by... Pardon, Milan Šimoník. I ČES už tedy připouští, že nejméně 5 let Temelín potřeba nebude. Když se podíváte opravdu detailně do těch predikcí, které dělá EGU pro operátora trhu, tak prostě po dostavbě Temelína je tam 14 terawatt hodin export, což je skoro celá výroba z Temelína, nového. V tom středním scénáři. Pak to trochu klesá, ale prostě spotřeba opravdu tolik neporoste. A druhá věc je obnovitelné zdroje. Toto jsou čísla za předpokladu současné fotovoltaiky 2 terawatt hodin, 2000 MW. Ale v okamžiku, kdy, jak pan Gebauer volá po dražší ceně elektřiny, která teď vlastně tržní cena neodpovídá skutečným nákladům, tak tím okamžikem se zase zlepší konkurenceschopnost fotovoltaiky, která už je v systému net metering těsně před konkurenceschopností. A to je můj komentář k panu Podivínskému. Baseload je mrtvý. V Německu je prostě za 10 let bude mrtvý. A to jsou ty minusové ceny, které nedovolí, které jsou proto, že v síti jsou stále zdroje, které nejsou schopny odstavovat podle fluktuací obnovitelných zdrojů. Takže moje závěrečná otázka je, jestli tedy státní koncepce, která opravdu zastarává ještě než je schválená, jestli bude teda ve variantách a podívá se právě i za ten horizont trochu. Jak to bude dělat v Německu vypadat, jak bude fungovat trh s elektřinou. Samozřejmě bude trh s elektřinou, s kapacitou, ale to už jsou jiný. Tak děkuju. Aktualizace státní energetické koncepce se nedělala pro to, aby zastarávala, ale právě pro to, aby jsme nějakým způsobem kopírovali trendy. Co se týká dotací, pokud tvrdíte, já už jsem to říkal, ale pokud tvrdíte, že ta elektřina z obnovitelných zdrojů je levnější, tak znovu platíte z jedné a z druhé kapsy a nemůžete potom hodnotit kvůli jako s touhletou optikou, když platíte jenom z jedné kapci. Taky bychom ještě rád upozornil, jste řekl, že baseload je mrtvý, dobře. No. Ale tady nějaké základní zatížení je a zdroje, které vyrábějí, my to potřebujeme. To, že tady bude 100% pokryté instalovaný výkon nebo spotřeba zdrojů obnovitelnými, které nemůžeme regulovat, nezabezpečí, že v době potřeby budeme mít tu výrobu. To je obecně známý fakt, já se omlouvám, že vám všem znovu tento fakt opakuji, ale reaguji pouze tady na to, že baseload je mrtvý a že nebudeme potřebovat, že se elektrizační soustava dá uřídit pouze z obnovitelných zdrojů. Já moc krát děkuji. Paní já s ohledem na čas, který hlásí, že bychom měli začít třetí téma, ale zejména s ohledem na časové možnosti pana ministra, který bude muset za chvíli odejít,
Pomalu přestoupím ke třetí oblasti, tedy k dopadům na životní prostředí. Nicméně určitě bude ještě na konci příležitost se vrátit případně k ekonomické oblasti, takže poprosím pana ministra, jestli by se ujal slova. Děkuji. Dámy a pánové, hlavně děkuji za pozvání na tuto debatu, která začíná být taková opravdu výživná a zajímavá. Pro mě je velmi zajímavé sdělení například, že blackout v Německu způsobují staré uhelné elektrárny a jaderné elektrárny, které není možné odstavit. Nevadí. Já jsem už několikrát říkal, že Temelínem se zabývám víc než 15 let, vlastně od doby, kdy jsem na ambasádě ve Vídni toto téma dostal a zabýval jsem se česko-rakouskou komunikací na téma jaderné elektrárny Temelín. Také jsem se podílel na vzniku dohody s Melku společně s paní předsedkyní Drábovou. Jsme možná tady jediní pamětníci, kteří ještě pamatují, jak ta dohoda velice těžce vznikala. A na základě tady těchto zkušeností, jak s Melkem, ale také určitě jeho české matky ví, že jsem možná denně komunikoval se nejrůznějšími rakouskými nevládními organizacemi, protitemelínskými. Část z nich nám občas vysala na komíně, připoutaná na dveřích před ambasádou a podobně. Takže opravdu ty zkušenosti jsou osobní a bezprostřední a dovoluji si říct, že ona ta problematika jaderné elektrárny a jaderné elektrárny v Temelíně zase tak úplně složitá není, když se na ní podíváme selským rozumem. Já se z té nejpalčivější diskuze, která tady byla CO2, která se diskutuje v Evropské unii a celosvětově, tak vždycky říkám ano, jaderná elektrárna, ať už je to jakákoliv, za provozu neuvolňuje žádné emise CO2, SO2, nemáte tam NOXy, nejsou tam tu znečišťující látky. Pěkně se to poslouchá, na to se pěkně kritizuje v Praze, ale když něco podobného řeknete v Ostravě, kteří tam dýchají všechny ty látky, které dýchat musí být částečně, samozřejmě je to transfer z Polska, tak je to úplně jiná situace. Myslím, že když srovnáme 2000 MW, bavíme-li se tedy stále o těch dvou plánovaných, předpokládaných, možných blocích v Temelíně a přirovnáte je velmi jednoduše selským rozumem k elektrárnám na hnědé uhlí, tak zjistíte, že těch 2000 MW, aby se vyrobilo, je potřeba, já jsem si to tady napsal, protože se všechno nepamatuji, 336 tisíc vagónů naložených uhlí za rok. Takže takový ten vlak, kdyby se poskládal s těmi vagóny, tak má víc než 4,5 tisíce kilometrů a obtočí celou Českou republiku dvakrát dokola jako náramek na ruce. A to by se žrala takováhle uhelná elektrárna, která by měla dát ten stejný výkon jako ty zvažované dva temelínské bloky. Z pohledu ministra životního prostředí také musím měřit poměr výkonu a výroby k zastavěné ploše. A to srovnávat, jak tady tento jaderný zdroj, tak ostatní zdroje, byly tady zmiňovaná fotovoltaika, zmiňované větrné elektrárny. Velmi poctivým výpočtem, když srovnám 2000 MW, tak na tu plochu, abychom ji dali, tak bychom ve fotovoltaice museli zabrat plochu 50 000 fotbalových hřišť. 50 000 fotbalových hřišť fotovoltaiky a v případě větrných elektráren 180 000 fotbalových hřišť. Takže takový fotbal já si opravdu moc představit nedovedu. Dám vám je, mám to tady v podkladech, je to z toho přesně přepočteno. Kontrolujte, kontrolovali to několikrát mnozí, sedí to, je to tak, jsou to strašný čísla. Co se týká bezpečnosti provozu, tady to také bylo několikrát diskutováno, tak samozřejmě ty jaderné elektrárny tohoto nového typu už prochlazení reaktoru využívají pasivní systémy, které jsou tedy nezávislé na akcích obsluhy, byl tady zmiňován Černobyl, a tím tedy omezují riziko lidské chyby. Pokud jsme tady bavili se několikrát o Fukušimě, ta vlna tsunami je velmi, velmi tragická a se všemi těmi důsledky nejen na tu elektrárnu, ale
na lidi kolem, na okolí. Já sám jsem tady měl jednoho studenta, mladého studenta z okolí Fukušimy na 14 dní, který tady trávil čas a byl postižen, jeho rodina byla postižena právě tou fukušimskou havárií, takže vím, o čem mluvím, máme to velmi, velmi direktně, tu zkušenost z přímé ruky. Říkám, pokud mluvím o jaderné energetice, vždycky zdůrazňuji ekonomika, environmentální hledisko, všechno je velmi důležité, ale bezpečnost je u mě na prvním místě. A zvažuje se spousta scénářů a straší nejrůznější výpočty, že spadne meteorita, spadne letadlo na containment. Já jsem si nechal zase zpracovat čísla v případě zájmu, přesně Excelové tabulky dodám a metodiku výpočtu, že míra pravděpodobnosti dopadu meteoritu, se kterým se taky často straší na containment jedné elektrárny, 1:500 000 000. A zatímco ta pravděpodobnost, že třeba vyhrajete jackpot ve sportce, je 1:14 000 000, čili 30x větší než tato pravděpodobnost. Byly to argumenty jihočeských matek ve Vídni při, nevím, jestli prvním nebo druhém bloku na Temelíně, ještě si to dobře pamatuju. Co se týká ukládání vyhořelého jaderného paliva, tam taky říkám, je to bez pochyby problémová záležitost, ale pořád říkáme, je to vyhořelé jaderné palivo, ono obsahuje 95% energie, stále v tomto palivu je a je tady bez pochyby možnost, jak tu energii v budoucnu technologii dál využít. Z pohledu ekonomiky je tady dlouhá životnost jaderných elektráren, uvažujeme 60 let a vysoké sice investiční náklady, ale k ním tedy relativně nízké provozní náklady. Čili z tohoto titulu jaderné elektrárny podle mého patří mezi s těmi ostatními elektrárnami nízkoemisními, co se týká porovnání výrobních nákladů na jednu jednotku elektrické energie, mezi ty nejlevnější způsob, jak snižovat emise skleníkových plynů, protože při provozu, jak jsem říkal, neemitují žádné skleníkové plyny, ani tuhle znečišťující látky. Co se týká takové té věcné diskuze, doufám bez různých osobních invektiv, ale po těch 15 letech jsem na ně zvyklý, byť neoplácím stejnou mincí a odhlížím od nich, tak ta dostavba, zvažovaná dostavba 3. a 4. bloku pro mě nemá jenom ten parametr, který tady byl uváděn, ekonomický parametr nebo ekologický, ale je to pro mě, jak tady pan ředitel hovořil, také významný parametr surovinové a energetické bezpečnosti a také politické nezávislosti naší země a to se samozřejmě odráží také v mezinárodním politickém kontextu, protože ty kohouty, ty regulační ventily v jaderné elektrárně jsou na našem území, nejsou nikde mimo hranice naší republiky a tím se nestáváme vydíratelnými, potenciálně vydíratelnými, abych nějakou invektivu neadresoval někam mimo hranice České republiky, ale ta možnost tady vždycky je v případě jaderné elektrárny je samozřejmě na nás, jak si budeme výrobu elektrické energie redukovat. Expertní propočty, a to určitě uznají všichni, ať už jsou to z Evropské unie, ať jsou to naše národní, či kdekoliv z okolních sousedních zemí, říkají, že při růstu hrubého domácího produktu roste také spotřeba elektrické energie. A to i přes všechny úsporné opatření, ať už je to na straně spotřebičů, nižší spotřeba spotřebičů, nebo příklad energetické náročnosti budov, to znamená zateplování a programy, které dobře znáte z našeho ministerstva. Když bychom zvažovali velmi hypoteticky, že v roce 2025 by měl být tedy ten zvažovaný 3. a 4. blok v Temelíně spuštěn, tak by Česká republika měla být podle toho současného energetického mixu, tak jak je nastaven v tom roce 2025, přibližně energeticky neutrální. To znamená, neměli bychom přebytky, ale také bychom neměli elektrickou energii dovážet. Otázkou je, co se potom v roce 2025 stane, pokud tedy se budou odstavovat uhelné elektrárny a bude tady zmiňována výstavba plynových elektráren. Bez pochyby zkušenost z Německa ukazuje, že plynové elektrárny lze postavit, ale za současných ekonomických parametrů některé z nich
fungují toliko tři dny v roce a jenom z těch důvodů, aby tedy technologicky byly nějak v provozu, ale ta výroba elektrické energie je ztrátová. Prolomení těžebních limitů uhlí severní Čechy. Tady také padly tyto dotazy a příspěvky. Prolomení těžebních limitů by podle propočtu, které máme k dispozici, oddálilo řešení problému s energetickým deficitem v České republice o 5-8 u těch nejoptimističtějších scénářů o 10 let. Ten problém by byl zde dál od environmentální problematiky tady tohoto řešení odhlížím, to myslím, že je tady všem zcela jasné a netřeba o tom dále hovořit. Takže obecně, když řeknu velmi, velmi stručným závěrem, tady platí jednoduchý zákon, kdy zvyšující kvalita života sebou nese rostoucí potřebu elektrické energie a po mém soudu je jaderná energie velmi příznivý nízkoemisním zdrojem, který je směle srovnatelný s obnovitelnými zdroji a zároveň je podle mě nejmenší zátěží pro krajinu a pro životní prostředí. Ale není nutno bez pochyby jadernou elektrárnu Temelín a není nutno zvyšovat energetické zdroje v České republice, pokud, říkám, to je podmínka a to je legitimní říct, by existoval společenský konsenzus, že nebudeme zvyšovat spotřebu elektrické energie. Že nebudeme chtít všichni ráno v 6:30, v 6 hodin, jak kdo vstává, zapnout varnu konvici a všichni si uvařit kafe. Že nebudeme všichni se chtít dívat v tu stejnou dobu na televizi, v tu stejnou dobu topit a že nebudeme chtít používat ty všechny civilizační možnosti v tu stejnou dobu, kterou budeme chtít všichni, jak nám bude polivovný. Pokud společenský konsenzus na tom bude, pokud bude společenský konsenzus na tom, že není třeba zvyšovat konkurenceschopnost české ekonomiky, můžeme být zaostalejší než ostatní země, můžeme mít horší životní úroveň, pokud na tom bude společenská shoda, nebudeme potřebovat zvyšovat zdroje elektrické energie. Pokud je vyznámo, taková společenská shoda tady není, čili naší povinností je zajistit dostatek elektrické energie nejen pro nás, ale i pro další generace. Takže já říkám závěrem, že ta plánovaná výstavba 3. a 4. bloku je určitě alternativou a podle mého je to prioritní alternativou, jak zajistit naši energetickou soběstačnost a nezávislost a to je v tom, abychom tedy v brzké budoucnosti nedopadly tak, jak se tady na mé závěrečné prezentaci. Takže tímto vám zatím děkuji za pozornost a doufám, že takto nikdy nedopadneme. Děkuji. Já bych vás chtěla poprosit o klid. A mnohokrát děkuji panu ministrovi nejenom za tu řeč, ale hlavně za účast na dnešní akci, protože my před sebou sdělat, že budou muset tak chvilku odejít, nebo čekají další povinnosti. Tak tady pane ministře bude v průběhu, kdy bude řečnit naše kolegyně, tak vám děkuji za pozornost. Doufám, že ještě alespoň tady její slova stíhnete. Předám jí tímto slova. Teď je na místě by mluvila paní... My jsme se ještě chtěli zeptat pana ministra. Protože nemá na své končí čas, pan ministr. Pan ministr má čas na voliče, já si myslím, že na tu jednu konferenci měla paní 2.25 hodiny, já říkám, a já nemohu bohužel opravdu tomu věnovat víc. Já mám na každou návštěvu 20 minut, včetně přípravy. Samozřejmě, ale ta Česká televize je to přímý vstup, já se opravdu omlouvám, nemůžu jim říct ne, nebo aby tam natočili právě. Kdo chce pokračovat s panem ministrem, bude se muset jít dívat na televizi. Každopádně, pokud tady jsou tu dva dotazy od dvou osob, které ještě dnes nemluvili, ale prosím opravdu dvěma větami, aby pan minister stejně tak krátce mohl odpovědět a mohl pokračovat. Bezpečnost, nezávislost, Eva Horová Stuš, jenom aby se představila. Souhlasím, že bude-li Temelín, budeme nezávislí, že první dvou blocích se měly zavřít všechny uhelné elektrárny, jsou tam pořád. Prosím, opravdu krátce. Ano. Kde se bude brát palivo, abychom byli nezávislí? Palivo se bude brát v 5 možných zemích, které vyrábějí palivové články.
a 9 výrobců umí vyrobit ty malé peletky a my jsme natolik šikovní, Česká republika, naši inženýři a technici jsou natolik šikovní, z toho velmi vážím, že si z těchto peletek umíme ty palivové články vyrobit u nás v České republice. Já moc rád, opravdu nemáme teď čas na další debatu, byla to otázka, odpověď. A poprosím ještě rychle poslední otázku, opravdu velmi rychle. 5 minut opravdu není možné, protože pan ministr avizoval, že musí ve čtvrt odejít, takže dali to velmi krátce. Ano, pokusím se. Dobrý den. Moje jméno je Švehla, pracoval jsem na Jihočeské univerzitě. Jsem tu jako soukromá osoba a chtěl bych se pana ministra zeptat asi na 3 věci a použil bych k tomu tuto tabuli, jestli můžu se za vámi. Ne, opravdu, jestli to jde 2 větami, jestli ne... Dobře, jsou to 3 čísla. První číslo, jaký je průměrný dlouhodobý průtok Vltavy v profilu Hněvkovice? Máte takové informace po ruce? Já ano. Můžu vám ten otázku dopovědět? Já to nevím, ale opravdu... 30 metrů. Je to něco přes 20 metrů, přes 20 kubíků. Q355 podle Q355, což je průtok pro suché období, uvádí povodí Vltavy dlouhodobě 6,1 metrů krychlové za sekundu. Tak, druhá otázka. Jaký bude průměrný... Já se omlouvám, pokud jsou to znalostní otázky, asi já to není úplně... Já odpovím. Jaký je okamžitý ten nebo průměrný dlouhodobý průtok chladicí vody odebírané profilu Vltava Hněvkovice? To teda fakt v hlavě, opravdu to v hlavě... Já vám tuto otázku, já vám... Já nejsem tady zkoušený, jestli máte otázku. Přesně tak, pokud máte to 2 až 3 kubíky, zhruba, vteřinové, ano? 2 až 3 kubíky, to jsou snadné počty. Jaký bude průměrný, jaká bude průměrná spotřeba při případě dvojnásobného výkonu, samozřejmě 2x tolik. Tyto jednoduchá čísla jasně hovoří o tom, že chladicí vody ve Vltavě nebude dostatek. Děkuji za odpověď. Pokud si přečtete stanovisko, a věřím, že si to přečtete, stanovisko EIA, které jsme vydávali 18. ledna letošního roku, tak ty odpovědi tam na vaše otázky naleznete. Děkuji. Ještě jednou děkuji panu ministrovi a předám stejné slovo paní Vitigelové. Tak ještě jednou dobrý podvečer. Mě hrozně mrzí, že pan ministr musel odejít, protože já jsem ho chtěla pochválit za to, že ačkoliv jeho dny jsou sečteny, myslím teda na ministerstvu životního prostředí, tak našel odvahu, aby sem přišel. Na rozdíl od jeho předchůdce, který odmítl poslat byť své zástupce na debatu do Českých Budějovic, do Českobudějovického rozhlasu, kde se mělo jednat o tom, jak probíhala EIA, jestli to bylo v pořádku nebo ne. Je takové trošičku trapné a nefér reagovat tady na některé věci, které pan ministr řekl, když už tady není. Ale i on použil některé unfair podpásové argumenty, takže já si dovolím taky být trošičku unfair a podpásová. Pan ministr zmínil to, že jakýsi aktivisté v Rakousku se mu přivazovali na komín a někam na dveře. Tak já osobně znám všechny, nebo skoro všechny členy těch rakouských antiatomových organizací a nepamatuju si, že by ani jeden z nich se přivazoval někam na komín, takže nevím, koho tam pan ministr viděl. Aby fotografoval, prosím. Lze zdokumentovat. A opravdu to byl rakouský aktivista? Ano, byli to zástupci rakouského Greenpeace, kteří v roce 2000 nebo 2000, přesně nepamatuji, skutečně 14 dní okupovali sídlo České ambasády ve Vídni. Pan ministr zmínil také to, že jeho české matky, kde si ve Vídni strašili tím, že na jadernou elektrárnu může spadnout meteorit, takže to bude velký průšvih. Tak já si nepamatuju, že bych někde strašila, nebo někdo z členů našeho sdružení strašil tím, že na jadernou elektrárnu může spadnout meteorit. Já si myslím, že
ta pravděpodobnost je skutečně velice malá a myslím si, že na jadernou elektrárnu ani nemusí padnout meteorit. Stačí, když se tam dodržuje kultura provozu, tak jak se dodržuje, teď nemyslím jenom na Temelíně, ale obecně v jaderných elektrárnách, ty hlavní závažné havárie, kterým došlo, byly způsobeny lidskou chybou, selháním lidského faktoru, takže nemusí ani padat meteorit. Já teda teďka řeknu kratěvce to, co jsem si připravila. Myslím si, že potom na ty záležitosti bude určitě tady reagovat třeba i paní Drábová nebo i další řečníci. Hodně lidí si klade v současné době tři otázky. První zní, jestli je jaderná energetika bezpečná a čistá. Druhá otázka zní, jestli je ekonomická. Třetí, jestli existují jiné alternativy. Já jsem se nedávno dočetla v novinách New York Times, že tuhle tu otázku si nedávno položil redaktor, který se jmenoval Mark Bittman, ve svém článku The New Nuclear Craze, což znamená přeloženo volně do češtiny nové nukleární šílenství. Odpovědi na ty otázky zněly ne, ne a ano. A já jsem se s ním sotožnila, já si na ty otázky odpovídám také ne, ne, ano, ale dokážu pochopit, že tam pánové vzadu, kteří se ještě moc nedostali ke slovu, ale předpokládám, že se dostanou ke slovu za chvilku, by se na ty otázky určitě odpověděli obráceně. To znamená, že jaderná energetika je čistá, je bezpečná, je ekonomická a o těch alternativách se nejsem úplně jistá, jestli by odpověděli jo nebo ne. A já je docela chápu, že by takto odpověděli, protože ono totiž věnovat celý svůj profesní život a věřím, že poctivě oboru, který se teďka ukazuje, jakože jde do slepé uličky, je dost frustrující a těžké. Takže já zastánce jedné energetiky sice nemám ráda, ale docela je chápu, já bych na jejich místě asi se cítila stejně a určitě bych také argumentovala tím, že je třeba zuby nechty se držet jaderné energetiky, i když to cesta asi do budoucna moc dobrá není. Proč si myslím, že jaderná energetika není bezpečná a není ani čistá, jak tady pan ministr Podivínský zdůrazňoval několikrát. Absolvovala jsem x projednání veřejných, které se týkaly jaderných elektráren nebo mezi schodu vyhořelého paliva, kde bylo argumentováno různými pravděpodobnostmi 10 na minus nevím kolikátou pravděpodobnosti, že dojde k závažné jaderné havárii. Bylo tam, myslím, vypočteno, že k opravdu závažné havárii může dojít jednou za 100 let. Jaderná energetika je v komerčním provozu 50 let plus minus autobus a došlo k třem závažným, opravdu závažným haváriím, Three Mile Islands, Fukushima nedávno, že jo, a Černobyl před 27 lety. Takže ta čísla trošičku nesedí. Jedna věc je statistika, druhá věc je potom reálný život. Jestli je jaderná energetika opravdu čistá, já si myslím, že není. Stačí se podívat na tzv. Přední a zadní palivový cyklus. Já s tím tady nechci zdržovat, spíš bych to potom nechala na tu debatu, protože už se tady o tom kolegové zmínili i s ohledem na právo a na ekonomiku. Já bydlím v Českých Budějovicích a v Kocíči za Budějovicemi máme takové pozůstatky po zpracování uranové rudy v Mydlovarech. Je to velký problém, který teďka řeší místní obce, samosprávy a podnik Diamo. Částečně za státní peníze, částečně za peníze z té ošklivé Evropské unie, která nám furt diktuje nějaký kraviny, ale my jsme potom hrozně rádi, když od nich nějaké peníze taky dostaneme. Na druhém konci toho jaderného cyklu je jaderný odpad. O tom by daleko líp, než já mohl mluvit kolega Edward Sequence, protože on věnuje obrovské úsilí a hodně energie tomu, že jedná s těmi občany, kteří mají to štěstí, že mají za vůny hlubinné úložiště, a nebo jsou i tady lidé, kteří to přímo na vlastní kůži zažili, jak s nimi jedná stát z pozice arogance a připomíná mi to skutečně totalitu, kterou jsem zažila, takže v některých věcech se vůbec věc nezměnila. A pan ministr mě zaujal tím, že říkal, že jaderná energetika, jaderné elektrárny jsou úplně super, protože vlastně neprodukují žádné škodlivé látky. Já bych si s ním dovolila nesouhlasit, když tady teda bohužel není, a zmínila bych třeba tritium, které, a v tom se určitě shodneme i s paní Danou Drábovou, že to je prostě látka, která se nedá odstranit z těch výpustí, takže se vypouští řízeně do vodoteče. A kdybych to měla uvést konkrétně na Temelíně, tak vy Pražáci tady dostáváte od ČEZu, od Temelína takový malý bonus, a sice tritium v Vltavě, které teče také, jak jsem se dočetla, teda je to jedním ze zdrojů pro pitnou vodu. Samozřejmě všechno je to v rámci jakýchsi hygienických limitů, ale je to s velkým otazníkem. Já říkám jakýchsi hygienických limitů, protože dneska už jsou zpracovány ve světě studie, které hovoří o tom, a to není žádné strašení,
že neexistuje bezpečná látka radioaktivního záření. Prostě neexistuje. Stanovila to Akademie věd v Americe v roce 2005, teď nejnovější studie z roku 2012 francouzských a amerických vědců, kteří se dali tu práci, že zkompletovali asi 40 studií, ze kterých z každé jednotlivé vycházelo, že vlastně nic se neděje, když jste vystaveni přírodnímu radioaktivnímu záření, ale když se všechny ty studie dali dohromady a zpracovali se jednotnou statistickou metodou, tak už ty výsledky vypadly trošičku jinak. Takže jaderná energetika v žádném případě čistá není, nemusí ani dojít nějaké závažné havárie, stačí běžný provoz, prostě ty radionuklidy se do vody a do ovzduší přes ventilační komíny uvolňují a je jenom otázka diskuze, jestli i ty limitní dávky jsou nebo nejsou bezpečné. Teď ještě přemýšlím, jestli ještě něco dál. Já bych to asi nechala, možná už jsem překročila i těch 8 minut, nevídám si to. Já bych to asi spíš nechala na další debatu a jenom bych ještě chtěla odpovědět pánovi, omlouvám se, brýlích a pruhatém tričku, který se na začátku hned zeptal, jak si to teda představujete jinak, že když nechcete to jádro a do odpověď jste nedostal. A já bych vám tu studii vám nedám, protože mám jenom jednu, ale najdete to na internetu. Je to studie, která se jmenuje Chytrá energie. Zpracovali to ekologické organizace ve spolupráci s Technickým institutem, čili ne žádný umělenci, ale s Technickým institutem ve Wuppertalu. A z této studie tam se dočtete krásně, jak by to v budoucnosti šlo, je to udělané výhled do roku 2050, je možné to najít na internetu. A další taková studie, která ukazuje, že to skutečně bez jádra jde, je studie Greenpeace, Green Revolution. Takže jsou už na stole skutečně renomované materiály, stačí si je najít, dát si tu práci, třeba si je trošku pročíst. Takže já bych chtěla skončit to svůj výstup a další výstupy předpokládám, že budou následná, doufám, že se nepoperem, které tady zaznělo na začátku, tak snad ne. Děkuji za příspěvek. Teď se zeptám druhé strany s tou pomyslnou, jestli chce zareagovat. Já třeba zkusím zareagovat na to tritium. Ono je vždycky dobré, když se mluví o nějakém čísle, nějaké hodnotě, tak si s něčím porovnat. Zkusme si tedy srovnat výpust, celkovou roční výpust tritia z jaderné elektrárny s Temelín. To já bohužel nezvládnu. Halo, tak dobrá, znova. Když jsme zásobováni různými ze všech možných zdrojů hodnotami a čísly, tak je vždycky dobré si zkusit to číslo porovnat s něčím. Tak já to zkusím pro případ toho tritia a zkusím porovnat roční výpust tritia z jaderné elektrárny Temelín s něčím, co známe a co máme i v téhle místnosti. Z největší pravděpodobností tamhle ty exit signy, neumím český výraz, obsahují ty znamení, která označují nouzový východ. Obsahují, protože musí být nezávislá na dodávce elektrické energie, jako luminescenční materiál právě tritium. Tady jsou dva, tak v téhle budově jich bude odhaduji tak 20, možná o něco více, což je bohatě víc aktivity tritia, než vypustí jaderná elektrárna za rok. Mimochodem s tritiem se setkáváme a ty aktivity nejsou nikterak malé. Jsou zhruba v porovnání s roční dávkou, kdybych se přepočítala pro to tritium vypouštěné z jaderné elektrárny na nějakých 10%. Když si na ruku posadíme velmi moderní hodinky se svítícím ciferníkem stricia, ty aktivity skutečně takové jsou. Jaderná elektrárna za normálního provozu nevypouští zdaleka jenom tritium. Vypouští řízeně i například jod 131. Udělejme si tady zase porovnání. Jodu 131, dobře provozovaná jaderná elektrárna, a to ty naše jsou, vypustí za rok tolik, kolik dostává pacient při vyšetření štítné žlázy. Tam je to jednoznačně považováno za přínosnou záležitost, takže ono všechno má svého Jekylla a svého Hyde. Takže ano, poprosím paní Vitingerovou ještě o reakci. Tak, já bych chtěla ještě kratunce zareagovat. Paní Drábová má naprostou pravdu, že je třeba
věci srovnávat a já jsem, protože jsem chtěla být stručná, tak jsem tady neuváděla žádná konkrétní data. Jedna věc jsou roční výpusti, které samozřejmě splňují limity. Druhá věc jsou okamžité výpusti. Abyste, předpokládám, že hodně z vás je tady z Prahy, tak já vás postraším. Ne těma zářivkama, ale něčím jiným. V roce 2000 byla zpracována diplomová práce, která se zabývala právě měřením tritia ve vodě pod Temelínem. V roce 2006, a omlouvám se, já jsem si ty čísla musela poznamenat, protože v hlavě nemám počítač, ve výpusti pod Orlíkem bylo naměřeno 577 bekerů na litr aktivita tritia a pod Štěchovicami to číslo přesně úplně nemám, přes 500 bekerel na litr. Zase, abychom měli srovnání. Srovnání je správné. Tehdy v tom roce 2006 platil limit pro tritium ve povrchových vodách 700 bekerel na litr, tak jenom pro představu. Je to samozřejmě pod limitem, ale docela slušně se mu to blíží ta okamžitá výpust. Samozřejmě, když se to potom zprůměruje během celého roku, tak to číslo vypadá úplně jinak a je samozřejmě daleko vyšší a proto jsem taky vás strašila těma studiema o tom, že vlastně neexistují žádné bezpečné limity radioaktivního záření. Ještě k těm zářivkám. Já tyhle ty přirovnání jako CT hlavy a rentgen štítné žlázy a kouření a tak dále a cesta letadlem z Tokia a přes oceán slýchám často a já si myslím, že je v tom trošičku jako rozdíl. Já si přece můžu sama vybrat, jestli teďka teda, když tady vím, že na mě svítí tritium, budu domů nebo ne. Můžu se rozhodnout, jestli do toho Tokia poletím nebo nepoletím. Můžu se rozhodnout, jestli budu kouřit nebo nebudu kouřit. Je to moje svobodné vnitřní rozhodnutí. Ale to, že mi za humny někdo postaví jedenou elektrárnu, nebo že mi potom bude do vodotyče pouštět tritium, na to se mě nikdo neptá, jestli to chci nebo nechci. A já tohle riziko prostě osobně podstupovat nechci a myslím si, že nejsem jediná. Já jenom jednou větou zareaguju do toho celkového ročního limitu se samozřejmě počítá veškerá vypuštěná aktivita. A když už nemáte ráda ta porovnání, tak kdybyste náhodou učinila se svobodné rozhodnutí a sedla si celý rok na plot jaderné elektrárny, tak dostanete zhruba takovou dávku, jako když se svobodně rozhodnete jít na regentec. Tak, máme tady konečně debatu pro ty zbývající ruce, které ještě jsme nevyvolali, takže poprosím pána Prýlích průhat ten tričku. Máme zhruba něco málo přes půl hodinky, tak bych vás poprosila, abyste byli natolik struční, aby se dostalo na všechny, kteří by ještě chtěli něco říct. Tak, já bych tři velice krátké věci. Bylo tady mluveno o státní podpoře Temelína. Může mi někdo říct, kde ta státní podpora byla? Já jsem si prošel kdysi všechny státní rozpočty a nikde jsem nenašel, že by ze státního rozpočtu dostal ČES, tedy Temelín, nějakou podporu. Opakujete to většině tohleto. Není to pravda. Bohužel stokrát opadá pravda, teda lež se stává pravda. Vy jste hovořil o povolenkách, že způsobili problémy. Jen by se chtěl zeptat, kdo ty povolenky původně vymyslel. Paní Wittingerová tady mluvila o 300 kubíkách radioaktivní vody, která utekla z Fukušimy do moře. Velice by mě zajímalo, odkud to ví, protože já mám několik věrohodnějších zpráv, které říkají, že vlastně se neví, jestli ta voda vůbec do moře utekla. Prosím vás, schovejte to. Základní otázka, výkon a výroba. Předpokládám, že průměrně vzdělaný člověk by měl vědět, jaký je rozdíl mezi výkonem a mezi energií. A ten problém je právě u alternativních zdrojů. Můžou mít ohromný instalovaný výkon, ale celková výroba je z tohoto hlediska zanedbatelná. Proto jsem se ptal na to, jak chcete nahradit ne jaderné elektrárny,
jiné zdroje, alternativní zdroje, nebo jak si představujete energetický mix v budoucnosti? To, co a v každém případě tady fotovoltaika, to vychází velice, velice špatně. Velká diskuse tady byla okolo jaksi možnosti neziskových organizací vstupovat do všelikých procesů. Mně na neziskových organizacích vadí jedna jediná věc. Nikdy jsem neslyšel pozitivní řešení nějakého problému. Vždycky, co nechceme. Nechceme tohle, nechceme tohle, nechceme tohle. Ale pozitivní řešení, co bychom místo toho chtěli, jak by se to dalo udělat, aby to bylo ekologické, ekonomické a přijatelné, se nikdy neslyšel. S výjimkou Plzně, kde dvakrát občanské sdružení, nevím, jak se jmenuje, ale velice pěkně, zpracovalo oponentní posudek na obchvat Roudné. Pokud jde o několikrát opakovan vliv Černobylu a Fukušimy na zdraví. Paní a A jednotky, ano, tak. Paní předsedkyně mě jistě potvrdí, že vliv A jednotky, že tam nedošlo prakticky žádným únikům záření, ani radioaktivní látky do okolí. Nechytejte se na hlavu. Měřila jste to? Prosím. Dobrý. Nechte prosím mluvit jednoho řečníka. Nechte. Všechno toto vyhodnotila, že jsem dostala preto, aby jsem ji zaněsla do Německa. No taky dejte, odejdete v Německu, tohleto se odehrálo v Československu tehdejší. Já jsem tam několikrát při té době byl, s nimi kolegy jsem se tam bavil a skutečně úniky prokazatelné do okolí nebyly. Černobyl, takhle jsem se smál, když jste mluvila vy. Máte na to právo. Černobyl je rozdíl a byl rozdíl mezi spadem radioaktivním na Slovensku a v Čechách. Čechy byly mimo ten rozdvojený oblak. Zase, já v této oblasti pracuji dlouhou dobu, byli jsme na tom prvomávém průvodu a hned druhý den jsme svištěli do laboratoří, vybrali jsme si z odpadů, z těch gul jsme si vybrali ten napadaný listí, který byl protažený a měřili jsme si ho a nenaměřili jsme si žádný rozdíl nad pozadím. Je to pravda, bylo to v Plzni. Teď, rakoviny, o kterých říkáte. Existují pro Černobyl dvě studie Světové zdravotnické organizace, které velice přesně popisují zdravotní následky Černobylu. Nechci to tady opakovat, jistě ta čísla všichni znáte. Jediné, co se tam připouští, asi 600 nebo 700 případů dětských rakovin. Štítné žlázy, o kterých se tvrdí tam, že jsou jaksi léčitelné. Konzultoval jsem to se svou kolegyní, která se tím zabývá, ta mi potvrdila tu léčitelnost, že to znamená prostě operaci štítní žlázy a doživotní náhrada hormony štítné žlázy. Pokud jde o Fukušimu, byly vydány už dvě zprávy, jedna je z posledních dnů, která ukazuje, jaké bylo radiační zatížení, radiační bylo z ozdějšího ozáření, ale teda z, rozumíte. Takže těch 150 tisíc kontrolovaných lidí nepřesáhlo dávky, tuším, 100 milisievertů. Nebo jen malá část jich přesáhla dávku 100 milisievertů. Prosím. Tak. A ještě k tomu, co tady ukazoval pan Jiný Sekvenc. Prosím, už jenom stručně, aby se celá řada věcí, to bych si možná s tím někdy rád probral osobně, ale co mě tam zaujalo, jak selektivně vytáhne investiční náklady na jednotlivé druhy výroby elektřiny a už tam tomu nedá provozní náklady. Rozhodující pro konečný prodej je celková výrobní cena. Když se podíváte na celkový výrobní ceny, tak vychází velmi nízko voda z vodních elektráren, potom jsou jaderné elektrárny, potom je uhlí
a nejdražší vůbec je v současné době plyn. A jaderné elektrárny se dneska pohybují, Temelín se pohybuje zhruba s výrobní cenou, ne prodejní cenou, s výrobní cenou na úrovni toho, za co se elektrika prodává na burzách mezinárodních. Tak, to je asi všechno, co jsem chtěl. Děkuji vám a prosím paní Wittingerovou, aby zareagovala. Já se omlouvám, já bych chtěla pana předřečníka poprosit, já jsem zapomněla vaše jméno. Jo, tak pane Fležanci, já vám tady věnuju tu studii, jo, od pana Sekvence. Autogram vám tam dávat nebudu, protože nejsem spoluautor, ale... Tak, já jsem ještě chtěla zareagovat jenom na to, co pan říkal přede mnou. On mě příjemně překvapil, protože já jsem čekala, že třeba řekne, že oběti Černobylu jsou třeba 4 nebo 5 těch vojáků, kteří tam na střeže zastavovali, protože i taková čísla občas slýchá z podporovatelů jaderné energetiky. Jsou na to různé názory, různé studie, různé údaje, třeba studie OSN mluví o 4 tisících obětí, ale ono to není jenom o těch číslech, ono je to také o těch lidech, kteří tam žijí, kteří to zažili. A já bych strašně moc doporučila pánovi a případně dalším, aby třeba navštívili městskou charitu v Českých Budějovicích a vypravili se s nimi, oni každý rok jezdí do Běloruska, k těm rodinám, které měly to štěstí u vozovka, že teda nějakým způsobem trpí i zdravotně, třeba děti, následky Černobylu. A ono potom, když to vidíte na vlastní oči, ty osudy těch lidí, tak si třeba ty věci poskládáte hlavně jinak. Ono to prostě není jenom o těch číslech, jo? To je potom vrchol cynismu, když tady někdo říká, že vlastně akorát si jdu na operaci a budu do sebe spát nějaký hormony. Tak nezlobte se na mě, ale to je opravdu docela cynismus. Pak ještě k tomu, že jsem tvrdila, že z Fukušimy uniklo 300 kubických metrů radioaktivní vody do oceánu. Já jsem nic takového neříkala. Já jsem říkala, že například Reuters zveřejnila tuhletu zprávu, že došlo k uniku z těch tanků do půdy pod těma tankama. Tuhletu informaci taky správně zveřejnilo SUJB, ale už se tam neobjevilo třeba to, že a zase apeluji na selský rozum, na který tady taky hodně už předřečníku apelovalo, tak ta voda tam asi nebude v té půdě zůstávat. Tam není žádná nádržka v té půdě, kde by ta voda zůstala, že jo, ale poputuje pěkně časem do moře. Samozřejmě ty radioaktivní látky budou naředěný, moře je velké, jak jsem slyšela od pana profesora Janoucha, tam se toho vejde a tam se toho naředí. Takže moře je sice velké, to je pravda, věci se naředí, ale třeba taky stroncium se také zkumuluje v těch rybách. Takže jenom bych chtěla poopravit, že jsem tady netvrdila, že 300 kubíků radioaktivní vody uniklo do moře. Děkuji vám, prosím, ještě paní předsedkyně o reakci. Je celá řada věcí, na které je asi třeba zareagovat. Věc první, pro mě nejdůležitější. Není zapotřebí hájit jadernou energetiku tím způsobem, že budeme používat stejné argumenty, jako používají její odpůrci, tím chci říci stejně zkreslené nebo nedokonalé. Mířím tím k informaci o unicích zhavarované A1. Ano, při té vlastní havárii prakticky, kromě vzácných plynů, do okolí nic neuniklo, ale když dovolíte, já to řeknu. Já vám také nebudu skákat do řeči, jak budete mluvit. Ale následkem manipulací, které souvisely s likvidací té havárie a stabilizací v prvních dnech, došlo k dost silné kontaminaci jednak odpadního kanálu a jednak k sedimentu a břehu potoka, který se jmenuje Manivier. Tahle ta kontaminace je do dneška měřitelná, protože to strontium, cesium 137 má dostatečně dlouhý poločas rozpadu. Kdyby dneska ta havárie byla hodnocena podle tehdy neexistující stupnice INES, tak to jistě byla INES 4, to znamená havárie s únikem za hranice areálu elektrárny. Co se týká hodnocení následků Černobylu, tak pokud jsem to správně zaregistrovala, tak máte za to, že radioaktivní spad v Čechách byl nižší než na Slovensku. Pochopila jsem to správně, to není pravda. Je to přesně naopak. Ten hlavní proud, který k nám, ten kontaminovaných
výbušných mas doputoval, tak putoval přes Opavsko, Benešovsko, Vlašimsko na Šumavu, kde se velmi dobře měření shodují s měřeními na bavorské straně. Ty aktivity nebyly takové, že by bylo třeba přijímat nějaká ochranná opatření, nicméně Slovensko tu, řekněme, průměrnou kontaminaci v důsledku Černobylu má možná ani ne poloviční. Takže jestli se nějaké části území v podstatě ty kontaminované vzdušné masy vyhnuly, jinak to řeknu, přišly až ty pozdější díky meteorologické situaci, to znamená již více naředěné, tak to bylo právě Slovensko. Co se týká zdravotních následků Černobylu, ty studie skutečně jsou velmi různé. Já mám ve zvyku dávat dost velkou důvěru studiím, které vzniknou pod vedením odborných institucí Organizace spojených národů, takže to číslo, které tady bylo zmíněno, to znamená odhad někde mezi 4000 až 15 000 přídavných onemocnění na zhoubné novotvary, ať už jakéhokoliv typu. Zdůrazňuji úmrtí, nikoliv výskyt rakovin štítných žláz, k tomu se ještě vrátím. Za 70 let po té havárii je číslo, které jistě nějaký vědecký základ bude mít. Jak říkám, existují i jiné studie, které predikují počty nižší, tu predikují počty násobně vyšší, ono je vždycky dobře být někde uprostřed, když už odhlédnu od těch vědeckých kapacit, které OSN může zburcovat v takovém případě, kdy potřebuje nějakou takovou studii udělat. Byla tady zmíněny počty, které označují takzvané přímé oběti Černobylu. Těchto přímých, prokazatelných obětí Černobylu za těch 27 let po té havárii je někde okolo 80 plus minus 5. Omlouvám se, nemám úplně přesná data. Do toho se započítává těch 31, kteří zemřeli v prvních dnech po černobylské havárii, to jsou ti likvidátoři, to znamená hasiči a personál elektrárny. Akutní nemoc ozářením utrpělo asi 200 lidí a z těch se bohužel rekrutují ta další úmrtí a je do toho započítáno. Bohužel dneska 15 úmrtí na rakovinu štítné žlázy u těch, kteří tehdy byli dětmi či mladistvými. Ten celkový počet přídavných rakovin štítné žlázy, ony už se dneska neprojevují, tak dosáhl někde k 5 000. Kolik tady budou přesně? Děkuji. Je tu ještě někdo, kdo dnes nemluvil? Pan v černém tričku. Jsem slyšela na všechny. Budu se snažit být stručný, moje jméno je Železný, jsem ze strojní fakulty z katedry energetiky. Nejsem, abych předeslal, než to bylo mířeno na mě, to, že jsem zasvětil život jádru. Nejsem životně závislý na jádru. Mou specializací jsou především teplotechnické výpočty. Ony fyzikální zákony a zákony termomechaniky platí i v jiných energetických zdrojích, takže prostě musím počítat reaktor, můžem počítat hydrauliku parních kotlů, bude to stejné. Ale teď už zpátky, teď už dotazu. Na pana Sekvence byl můj dotaz. Dneska jsem shodou okolností seděl v komisi u státních závěrečných zkoušek bakalářského studia, tam jsou ty práce převážně rešeršní. Jeden student tam měl velmi jasně zpracovány ekonomické aspekty různých strojů energetiky, půdní zábory a byly tam velmi pěkné tabulky, kde byly ceny výrobní náklady jednotlivých typů elektřiny pro země OECD, byly to data OECD a Světové banky. Ta čísla pro vítr a solár tam byla poněkud méně výhodná, než byla reprezentována tady. Takže bych se chtěl zeptat, jestli pan Sekven si myslí, že teda jaderná lobby má zmáknuta i Světovou banku a OECD, že teda ty tabulky zkreslují. Potom tam byl velmi pěkný obrázek toho klesajících cen s offshore elektráren. Zeptal bych se, jestli pan Sekven zná ceny
z nejnovějších projektů, nebo z jedných z nejnovějších projektů, je to holandská princezna Amália a německý Alfa Ventus. Ty jsou taky poněkud výrazně výše, než byla ta hodnota v tom grafu. Já jenom přednesu, jsou vysoko nad 100 eury na megawatt hodinu. A poslední dotaz. Když vadí 500 miliard korun za Temelín, který nám dodá tu elektřinu i zamrazivého zimního rána, když z větru nebo z fotovoltaiky nemusím dostat vůbec nic, proč tedy nevadí těch 600 nebo 700 miliard, které zaplatím ten solární baron? No, ale já to nevidím, jako nikdy v těch prezentacích to není. Ono se tady otlouká prostě, že Temelín nás bude stát na tom garantování 500 miliard. A poslední otázka, navzdory těm studiím, zeptám se kohokoliv tady z zastánců, tedy z oponentů jaderné energetiky, nebo vůbec prostě hlavně z zastánců alternativních zdrojů. Je zvládnutá akumulace ve velkém stylu? Já bych rád viděl jak, protože zatím všechno se opírá o to, že budeme něco vypínat, zapínat. Je ovšem problém, že existuje spousta výrob, kde takhle vypínat a zapínat nemůžu, protože to znamená v lepším případě zničit výrobek, v lepším snížit výrobní zařízení. To za tebe. Když máte zdroje, příklady z Německa, které vám jeden den dávají 40 GW výkonu, druhý den vám dávají 5, tak na tohle to, abyste stabilizovali, potřebujete neuvěřitelnou akumulační schopnost v řádu desítek terawatthodin. To je 3 nebo 4 řády nad současnýma možnostmi techniky, kterou má Německo. A to je to průmysl velice zdatná země. Takže bych se chtěl zeptat, jakým způsobem to budete dělat. Protože tohle žádnou chytrou energii nevyřešíte. Pokud nebudete chtít žít přerušovaně, jak to bylo v Simpsonech. Prosím pana Sekvence, který byl dotazován. To musím říct trošku ze široka. Nejenom ty dotazy, které tady vznesl pan Železný. Ty ceny, které jsem uváděl já, jsou z Bloombergu od analytiků, ale podobné uvádějí i další organizace, které tady združují třeba uvědomné zdroje a jiné analytické skupiny, Private Water Scooters třeba. Může se o tom pobavit, zkusit si najít ty zdroje a porovnat to. Já teďka nevím, o jaký cenu mluvíte vy, protože jsem nebyl u té zkoušky. Samozřejmě to, co jsem tady promítal, byly pozemní větrné elektrárny, nikoli ty přímořské. Ty čísla nevím, u těch dvou parků, kterých jste mluvil, vím, že zkoušeli, ale neznám hlavy čísla, ale vím, že u těch offshoreových jsou samozřejmě dneska dražší. Potom ceny obnovitelných zdrojů, a mě se trochu dotýká, že tady pan Fajžans necítí nebo neslyšel, že uvádíme jak ceny, tak ceny investice, tak ceny té elektriky. I u toho jádra to tady všechno zaznělo. Kdo nechtěl slyšet, neslyšel, ale bylo to tu. Co se týká obnovitelných zdrojů, to jsem trochu předpokládal, že to samozřejmě řekne druhá strana. Je to tak obvykle na těchto podobných panelech a debatách, že druhá strana hned vytáhne jako jeden první argument, kolik platíme za obnovitelné zdroje, proto jsem to tady grafu neměl. Ano, platíme, budeme platit podobně, jako bychom platili do jádra. Ale to je přesně to varování, proč bychom neměli platit znova ještě do jaderné energetiky. Mohli bychom se bavit o tom, proč, jaké nefér argumenty tady padají potom kolem obnovitelných zdrojů, ale o tom dnešní debata úplně není ze strany třeba energetického regulačního úřadu. Akumulace je to samozřejmě vývoj, není to všechno vyřešitelné, ale vyřešené. Ale ten základní problém, který tady je fungování fluktujících decentralizovaných zdrojů soustavy, která na ní nebyla postavená. To byla postavená na velké centralizované zdroje, nejlépe fungující v nějakém základním zatížení. Na to je to designované a dneska vlastně je to nějaké transformace, takže spousta problémů se ještě dá čekat, ale zrovna, když se díval Fraunhofer Institut na to, jak fungují predikce výroby elektřiny z jednotlivých zdrojů versus ta realita, nakolik jsou tam odchylky, tak u těch běžných zdrojů jaderných uhelných nenašel příliš rozdíly od obnovitelných. O toho, co se dá předpovědět versus ta realita. Zase na to studie toho Fraunhoferova institutu. Proč dneska Česko dováželo? No já to nevím samozřejmě přesně, ale dokážu si odhadnout, že je to možná to týden zpožděný náběh Temelína, který nebyl v původně plánu odstávky, ale to je přesně o tom. Je tady velký blok, který nenajel od tehdy, kdy měl, a patrně ten plán stávek bloků v Česku, v Česu, s tím nepočítal, že ten blok bude chybět. Ale myslím si, že je hodně relevantní údaj součet 17 terawatthodin saldo za rok. Je to velmi, jsme největším vývozcem, jedním z největších vývozců elektřiny na světě, asi druhý, myslím, v Evropě, dneska po Francii.
A co se týká těch výkyvů, ono to má zase dvě strany mince. Zase ty německé solární elektrárny pomáhaly Francii, když měli velký výkyv při mrazech a nedokázali to jejich elektrárny zvládnout, tak to se pro změnu u Norvesničku pomohlo Francii. Ty výkyvy mimochodem ve Francii, ukazují to se data operátorů, jsou mnohem vyšší, právě protože tam vysoká elektrifikace a ty náběhy na vytápění, o kterých mluvil pan ministr. To rozhýbávají ještě mnohem více. Mně přijde hodně potom takové to hodně laciné argumentovat těmi korvicemi a podobně, protože domácnosti nějakých 14 hodin za rok celková spotřeba se podílí na té spotřebě velmi málo, navíc nabíhají ty špičky, když se náběhy velkých průmyslových podniků, které to spíš můžou rozhoubat a rozhýbat. Čili tady to jsou, trochu padají jakoby ty argumenty neférové a nesprávné. Ale z těch neférových jsme zároveň obviňováni my, protože my přece tomu nemáme pravdu, ale dáme jenom ty účelové. Základní problém opravdu je design ty stávající soustavy a jestliže my do ní chceme přidat další 2400 MW nebo kolik se tam dá, jaký blok, jaderných bloků, které se regulují hůře než ostatní, tak si zadáváme na problém, že to vytěsňuje právě ty fluktující, ty obnovitelné. Proto je tady možná tolik velký odpor té velké energetiky, protože to zatím se s tím nemí srovnat. A není to jenom záležitost akumulace. O reakci prosím ještě pan ředitel, takže prosím pana ředitele a potom paní ředitele. Děkuji, jenom velice krátce. Já jsem nereagoval hned, ale padlo tady 500 miliard, tak možná to podal Temelína. Když si dobře pamatuju, tak se tam uváděl, že to bylo 17 miliard ročně, to znamená, že to vychází podpora na 30 let. Na 30 let se neuvažuje. To můžu rovnou říct, co to alternativy 10-20 let. To je jedna věc. Druhá věc, z toho vychází poměrně vyšší částka. Ono i při tom nejhorším scénáři, nechci, abyste mi brali opravdu za slovo, že těžko teďka predikovat, ale i v tom nejhorším scénáři je ta podpora přibližně poloviční. Ovšem, za 44 miliard nebo 45 miliard máme 8,5 terawatthodiny vyrobené elektřiny za rok, z toho Temelína to bude kolem 14-15 terawatt při poloviční podpoře, dostávám se na 4x vyšší efektivitu než u obnovitelných zdrojů, nepočítám samozřejmě akumulaci řízení soustavy další náklady, které s tím souvisí. Já bych chtěla ještě kratěnce zareagovat na. Já se omlouvám, já nemám paměť na jména, asi pamatuju, jaký kdo má tričko, takže na pána v černém tričku, který tady mluvil naposledy. Mě vždycky hrozně zaujme postoj lidí, kteří jsou technici, což vy předpokládám jste, že jak jste říkal, renomovaný technik. A já mám takový dojem, že když nejsem technik, tak to cítím tak, že technika nám může pomoct vyřešit 99% problémů, které existují. A proto mě vždycky hrozně zaráží, že ty technici, kteří si tohle toho určitě jsou vědomí, pořád tvrdí, že to prostě nejde. S těma obnovitelnými zdrojmi to nejde, protože budou výkyvy v síti a tak dále. A kolega Sequence tady už zmínil, že je to otázka času, nějakou dobu to samozřejmě potrvá. A já se teďka omlouvám, že to tady ocituju jenom dvě věty pro pána v černém tričku. Jak daleko už třeba tyhle věci pokročily technicky. Německá společnost Vemag staví první evropský komerční velkokapacitní akumulátor s výkonem 5 MWh, má bateriový park vyrovnávat krátkodobá kolísání v síti a v té distribuční síti toho Vemagu je do současné doby instalováno téměř 800 MW připojeného výkonu z obnovitelných zdrojů. Je to samozřejmě začátek, malinký začátek, ale je to taková první vlaštovka a ten technický vývoj jde určitě velice dopředu i v těchto oblastech. A pak ještě, já mám stejně jako vy taky hrozně ráda Simsny. Pamatuju si přesně ten díl, který zmiňujete, jak tam Bart chudák nemohl dohrát počítačovou hru, že chvilku mu počítač šel, chvilku nešel. A vy jste říkal, aby jsme teda nedopadli jako v těch Simsnech, ale já si vybavuju taky jiný díl, a teď prosím vás trochu přeženu, to berte mě trošku z rezervu, já taky nechci dopadnout jako v Simsnech, jako v tom díle, kdy po to jednu elektrárnu v tom rybníku plavala asi 12 oká ryba. Takže já mám taky ráda Simsny, tak tři oká, zase přeháním, zase ty čísla, přeháním zase prostě. Takže já taky nechci dopadnout jako v Simsnech, takže zaplať pánku, že Simsny existují a že si můžeme udělat legraci taky i trošku sami ze sebe. Já moc vám děkuji. Technickou, prosím, opravdu jenom. Já nesnižuji to, co bude technický pokrok. Prosím vás, počkejme na ně.
Když se podíváme do historie, ve chvíli, když se pan Charles Benz projel poprvé v tom vozíku pláněm spalovacím motorem, tak z toho měli oskové srandy, že když se vedle toho šokne tažní válka, tak se to převrátí. Koně skončili v salámu, spalovací motory ovládly dopravu. Počkejme, až to prostě neproběhlo to tenkrát tak, že poprvé jel spalovací motor a ty vládci tenkrát neřekli tak a teď potlučeme koně a budeme všichni už jezdit jenom autama. Muselo se to prosadit, muselo se to ukázat efektivnější, výkonnější, rychlejší. Poté to zvítězilo a tažní valaši skončili v salámu. Jinými slovy, až obnovitelné zdroje budou na takové úrovni, že mi dají výkon, kdy ho budu chtít a jaký ho budu chtít, to je studně i za inverzní hodně, kdy nefouká a nesvítí a bude to efektivní ekonomické, tak prosím, tak ať mají otevřenou cestu, ale zatím to tak není. A my se tady prostě říkáme, dobře, my za 5 roků, za 10 roků objevíme objekt, který nám to umožní. Co když ho nevím? Tak teď se tu množí technické, což je snaha o obejití mé snahy zrychlit debatu. Poprosím tedy technickou z každé strany, pokud jsme si řekli, že jsou to dva názorové tábory a posuneme se ještě k nějakým dalším otázkám. Pro odlehčení vůbec první automobil, který navrhl Henry Ford, byl elektromobil. Ale skončil odložen na lepší časy, až se ta technologie někam posune. Vývoj jde zase rychle dopředu a ukázal jsem tady grafy, které ukazují, že ty jaderné elektrárny už jsou někde v pozici těch koní, které postupně odcházejí do toho salámu. Takže budeme pokračovat, abychom učinili spravedlnosti za nos. Tady řekl, že se jaderné elektrárny obtížně reguluje výkon. Kde jste k tomu přišel? Tady máme odbornici. Já opravdu budeme dodržovat to, že je to nějaké pořadí, někdo kdo ještě nemluvil. Zůstáváme u černého trička, akorát se posuneme k jinému řečníkovi, který ještě dnes nedostal slovo. Opět vás poprosím o stručnost. Dobrý den, jsem Jiřím Pálka a jsem televizní publicista. Já se pokusím nebýt na žádné straně. Já si položím základní otázku. Když každý měsíc dostávám složenku na elektřinu, co pro mě bude výhodné? Z jakého systému já budu dostávat elektřinu, abych ji neměl třeba dvojnásobně dražší než dneska? A to je velmi zajímavá otázka. Když se dostaví další bloky jaderné elektrárny, je to možné, tak je evidentní, že ty náklady budou takové, že ta cena elektřiny stoupne. O tom asi se s ní bylo cenou nebude dohodat. O kolik stoupne je otázka, ale stoupne. Budu mít teda tu elektřinu dražší. Tak nevím, jestli chci tuto jadernou elektrárnu nebo ne. Dokonce tady je jedna zajímavá věc, když už se bavíme o jaderné energetice. Straší se tady jadernou elektrárnou jako takovou. Řeší se tady problematiky jaderných položišť. Ale v této chvíli jsou ve vývoji takzvané reaktory 4. generace, které by nám pomohly do jisté míry tuto otázku řešit. Protože ty by dokázali do jisté míry vyhořelé palivo dále po určitém zpracování využívat. Ale to znamená, já bych si teďka dal pauzu, nechte mě domluvit. To znamená, já bych si teďka dal pauzu a žádné bloky jaderné elektrárny tam nedostavoval, protože to se zdá, že je to v současné chvíli ekonomicky nevýhodné a počkal bych, až v určité době se nám buď projeví ty reaktory 4. generace, nebo ne. Šel bych k otázce obnovitelných zdrojů, že nás nejsou schopni uživit, že prostě nebudeme mít dostatek elektřiny. To v tom případě Němci jsou úplně idioti, že do toho jdou, že? Co oni si vlastně představují? V Německu probíhá 15 let diskuze o tom, jestli odstavit jaderné elektrárny nebo ne. Oni se nakonec rozhodli, že to udělají. Ale co? Tam současně probíhá výzkum, jak z obnovitelných zdrojů tu elektřinu dostat. Obnovitelné zdroje mají základní nevýhodu. Většinou máme z nich přebytky v okamžiku, kdy je nepotřebujeme. To znamená, potřebujeme akumulovat tu energii jako takovou. Umíme to pomocí přečerpávacích elektráren a v podstatě Němci dneska rozvinuli jaksi akumulaci energie pomocí takzvaného syntetického metanu. O co jde? Když mám přebytky třeba z větrných elektráren, z fotovoltaiky, udělám elektrolýzu vody, vyrobím vodík a teďka, protože máme problémy s kysličníkem uhličitým, tak stáhnu kysličník uhličitý z těch zdrojů, který nám znečišťují vzduch, nebo to vezmu ze vzduchu, to už je jedno.
prostě vytvořím takzvaný syntetický metan, který uložím do nějakých klasických plynojemů. Když budu mít nedostatek elektřiny, mám v plynojemu tento syntetický metan, pustím ho na kogenerační jednotku a elektřinu vyrábím. Navíc existují zelené chytré sítě, různé systémy, regulace, kdy můžou převádět elektřinu. Dokonce i ty bateriové systémy, které dneska můžou mít až 10 MW, umožňují touto cestou jít. A zdá se, že Němci, byť třeba teďka u nich bude 5-6 let nárůst ceny elektřiny, právě protože se vrhnou do těch obnovitelných zdrojů plně, tak ovšem potom určitě začne ta elektřina, cena elektřiny klesat. A já jako občan, když se dívám teda každý měsíc na tu složenku od ČEZu, si říkám, že bych teda radši chtěl, aby ta elektřina byla dávána z tisíce malých zdrojů, z tisíce malých nezávislých subjektů, který mě nebudou moc ovládat a škrtit jako ČEZ. Kteří budou mít tu sílu, že tu elektřinu dodají, v nějak pomocí nějaké akumulace tu elektřinu budou mít jako takovou a určitě za 10-15 let budou mít tu elektřinu z obnovitelných zdrojů stejně jistou a určitě levnější než té jaderné energetiky. Byť jsem sám jaderný fyzik a mám ji rád. Děkuji. Takže pokud tady to na žádnou reakci nevypadá, tak postoupíme dál do zadních řad, zůstaneme u tmavého oblečení, byť s většími proušky, tak... Já jenom tomu pánovi z ministerstva, jeho odpověď na tady pana byla nedostatečná. Čili ta otázka byla, zda existují alternativy k té základní energetické koncepci. Tady jsme slyšeli tu německou. Česká má jenom opravdu jednu. A vy tam děláte co, pane, teď? Vy jste ji vytvořili. A co tam děláte teď? Zrovna teďka jsme dokončili ekonomické posouzení toho SCE, té státní energetické koncepce, které jsme předložili ministerstvu životního prostředí na posouzení. To ekonomické zhodnocení bylo dělané variantně, protože určitě jste se seznámil se státní energetickou koncepcí a víte, že jednotlivé zdroje jsou tam naplánovány, já to slovo nemám rád, ale bohužel naplánovány v pásmech s určitým rozsahu. To znamená, to už samo o sobě vám dává scénáře a tu variabilitu toho, v jakých pásmech se můžeme pohybovat. Takže my jsme teďka dokončili ekonomické zhodnocení. Na základě ekonomického zhodnocení upravili jsme podle současného vývoj spotřeby elektřiny, ten je samozřejmě snížený než v té verzi, která byla zpracovaná před rokem. A na základě tady k toho jsme přepracovali v těch letech ve spotřebě státní energetickou koncepci. To budeme během příštího týdne zasílat na ministerstvo životního prostředí, které bude dále pokračovat v procesu posuzování koncepce na životní prostředí. Co se týká alternativních, jak už jsem řekl, ta koncepce v sobě ty alternativy obsahuje z hlediska možných pásem, kde se můžeme pohybovat. Pokud mluvíte o alternativách, které nebyly vytvořené na ministerstvu, samozřejmě existuje zde několik alternativních scénářů. Dá se poměrně dobře s celou tuto problematikou pracovat, protože je složitá. Celý ten model většinou bývá velice citlivý, takže malá změna na vstupu, dejme tomu spotřeby, větší optimismus ve spotřebě vám potom na výstupu predikuje zcela jiné scénáře. Ty scénáře nebo ty alternativní koncepce jsou zajímavé. Z mého hlediska bych tomu poznamenal, jenomže ne, vždycky ty výpočty jsou zcela čisté. Můj pan náměstek Scholz s panem kolegou Sekvencem na to. Mluvil, našli jsme tam nějaké nesrovnalosti, co se týká čísla, hlavně scénáře vývoje spotřeby.
a snižování energetické náročnosti, jak si neodpovídá těm našim predikcím a představám, co je vůbec ještě možné. V případě, že podseknu podporu, potom se samozřejmě dostávám do zcela jiných scénářů. Já bych jenom rád k tomu poznamenal, tyto scénáře jsou zajímavé, ale rozhodně to nejsou scénáře, které jsou odpovědné vůči České republice. My na ministerstvu podle zákona energetického, ne, zákona o hospodaření energie, jsme odpovědní za státní energetickou koncepci. Z zákona my jsme odpovědní za tu koncepci. Co se týká Německa, jistě. Já myslím, že už to tady bylo několikrát probírané. Nechci se pouštět do polemiky, že Německo dělá něco tak, my děláme jinak. Sama představa, že existuje pouze jedna pravdivá možná cesta a žádná jiná, tak to je samozřejmě mylná představa. Existuje zde komplementarita prav, můžeme ke společnému cíli směřovat více různými cestami, to je asi všechno, co bych tomu řekl. A opravdu bych nerad se postavil do role porovnávání s Německem a protože mám vlastní rozdíl. A kopírování toho, co se děje někde jinde a co se děje u nás. Prosím, paní předsedkyně, já si zase dovolím malou technickou poznámku. Víte, pro mě velká hodnota Evropské unie a Evropského společenství, říkám raději než unie, protože unifikování nemám zrovna v oblibě, je v té různorodosti na základě, které vlastně tohle společenství vzniklo. A ta různorodost nám může přinést výhody. Konkrétním příkladem je ten rozdíl energetických politik, protože buď se, a já nechci soudit, fakt nechci soudit, buď se mýlíme my, nebo se mýlí Němci, ale obě strany, protože ty koncepce jsou natolik rozdílné, se mýlit nemohou, to znamená, že jedna se ukáže jako vhodná a tím pádem si navzájem pomůžeme. Tak vzhledem k tomu, že se naplnil náš čas a obě strany již pomalu mají jiný program, jak soudí podle neustále otevírající se dveří, poprosila bych o poslední dotaz. Když zůstaneme u Černé, abych v tom udělala alespoň nějaké spravedlivé měřítko, tak pan v černé košili už se zvedá. Opravdu poslední, není bohužel více času. Já jsem jsem člen služeb přes 20 let a zabývám se také doktorovou bioetikou a bioetickými problémy. Ale omezil bych se teďka na jednu poznámku. Mluvilo se třeba o pravděpodobnosti, že spadne meteorit. A já nevím, kolik se říkalo milionů let a tak dále. To je otázka teda vědět, protože ta skutečnost může nastat třeba 10. rok. Nemusíme čekat až ten milion. Ale to jsem jenom chtěl odlehčit trošku. Ale je tady určitý problém, kterým si sám nevím rady, protože jak jsou chráněny, a to nemluvím jenom o Temelínu, ale obecně, jak jsou chráněny tyto objekty proti řízeným teroristickým útokům. Tady vidím jako velké nebezpečí. Jakékoliv věrné výtrávy. Tak poprosím, tu bude tuto stranu. Každá jaderná elektrárna od samého začátku toho projektu v sobě musí mít zakomponovánu ochranu proti extrémním, externím událostem. Já se omlouvám za technický termín. Do toho se započítávají nebo zahrnují jak události přírodní, tak události člověkem způsobené. A to jak neúmyslně, to znamená průmyslové havárie v blízkém či vzdálenějším okolí, které by mohly tu elektrárnu ovlivnit. Dlouhé debaty jsme absolvovali s našimi rakouskými kolegy na téma plynovodu, který vede někde mezi 1 a 2 kilometry od lokality jaderné elektrárny Temelín a ochrany proti možnému výbuchu, který by v tomto produktovodu mohl nastat. Tak zlovolně způsobené, to znamená, každá ta elektrárna je naprojektována na to, aby do nějaké míry, ne stoprocentně, ne absolutně, tak absolutně bezpečný systém neexistuje, absolutně bezpečné zařízení neexistuje, ale chtěla bych vidět, jak například v porovnání s jadernou elektrárnou jsou proti teroristickému útoku chráněny chemičky nebo přehrady. Ty to ve svých projektech nemají. Děkuji.
poslední reakce úplně na konec své sekrace. Chtěl jsem jenom říct, že byla prezentována i českými médii studie, že v té Americe po všech těch zkušenostech, které tam mají, nejsou jejich elektrárny schopné odolat soustředěnému teroristickému útoku. A i ten plynovod, ty debaty vedly k tomu, že stačka se vzorna běží nějaký projekt posílení té difuzní ochrany toho plynovodu, aby nedošlo případně při úniku plynu, ale ten sádí někde do prostoru toho nového reaktoru. Tak no, to bych vám poděkovala, jak tedy těm dvou, jak jsme na začátku určili názorovým táborům, tak i vám za vaši ve většině případů korektní diskuzi, a abych na závěr předala slovo panu předsedovi Stuže. Tak děkuji za slovo. Já teda jsem chtěl první řadě také poděkovat oběma táborům, že opravdu i v této době vlastně ministr nám tady věnuje 2,5 hodiny. Zase nás tady nebylo na to tolik. Takže to velmi oceňuji a další lidé, kteří tady zajisté už nejsou ve své pracovní době, tak poděkuju taky, zrovna tak jako lidem na druhé straně. Já samozřejmě jsem nečekal, že tady ta diskuze to teďka vyřeší a že už to budeme vidět, jak to bude dál. Tato diskuze probíhá v Rakousku, už probíhá 50 let nebo kolik, u nás se rozvinula už i před rokem 89 na demonstraci v roce 89 první už tady byli Rakušáci s rakouský Greenpeace, s proti temelínský hesly. A je dobře, že tato diskuze je, a byl bych rád, aby do budoucna v této diskuzi byly co nejvíce používány opravdu férové argumenty. I to mě trochu mrzí, že tady z obou stran, a teda hlavně jako ne tady z té strany napravo, ale od těch dalších, zaznívají občas argumenty, které jsou velmi jako jednoduché nebo zkreslující. Takže prosím vás, zkusme stavět co nejvíc na faktech vědeckých, vyzkoumaných a třeba někam dojdem. Děkuju, dobrou noc a za 14 dní, kdo bude chtít slyšet o udržitelném turismu, tak jste tady vítáni. Když mi dovolíte ještě krátké vzletné závěrečné slovo o panu předsedovi, doufám, že vás neurazím, tak já bych tady si dovolila ocitovat jednu nebo dvě krátké věty z knihy knih, totiž z Bible, protože ona, když se to vezme do důsledku, tak má recept na skoro všechno. Evangelium svatého Matouše říká: kámen, který stavitelé zavrhli, stal se nakonec ve stavbě kamenem úhelným. Stalo se to od Pána a je to v našich očích div. Proč to říkám? Proto, abychom se snažili vnímat, že každá z možností, které máme, má své klady a zápory, a nebyli úzce ideologičtí a nezavrhovali dopředu něco. A to se týká jak obnovitelných zdrojů, tak zbytku těch fosilních, tak jaderné energetiky, co nám může pomoci ten náš energetický problém, a že ho máme, toho tedy máme vyřešit. Děkuju vám. Jste říkal o těch geotermálních energiích, no, nějaký podrobnosti k tomu, by to zajímalo. Tady máte třeba to... Žiličný plyn, no, tak... A ty velký dotací jsou právě mají jenom Amice nebo Rusáci, jo? On říká, že to bude stát 9 na obdě, no, ale to je další čas, když se vypotřebuje to tempo, takže já se těch, které jsou těch,